A vítám vás teda na takové, řekněme, mini kampani s názvem The Troubles. Jak už název napovídá, jedná se o konflikt, který byl v severním Irsku. My konkrétně teďka na této mapě bohužel nemáme severní Irsko, protože nejsou vhodné mapy na to. Nacházíme se na skotském poloostrovku, ale k tomu ještě dál řeknu detaily. Když tady jste tak krásně přede mnou nastoupení, optám se vás, aby si dřepnul kdokoliv z vás, kdo se vůbec ani nepodíval na ten lore. Nepodíval nebo nečet, to je rozdíl. Já to upřesním, jo. Kdo se na něho ani nepodíval, ten si teďka dřepne. Týpek si Tak, já vím, že jsem jenom výrsku. Tak kdokoliv, kdo ho jen tak jenom jako len tam projel, kdo si ho pořádně nepročet. To Simon říkal, nebo jako co? Dobrý, díky. Ne, to jenom jako, abych zhruba věděl, takže je to tak půl na půl. Já to teda v rychlosti zhrnu. Jde o to, že jste IRA, irská republiková armáda, která byla založena někdy v roce, ještě před rokem 1920. Kdy vlastně jste jakožto Irská republika získali nezávislost. Každopádně, nepovedlo se vám uchvátit severní Irsko, to zůstalo stále pod nadvládou britských ostrovů. A místní Irové, katolíci, se tam velice neměli v lásce s přistěhovalci protestanty, neboli Anglánama a Skotama. To nakonec vedlo k dlouholetým konfliktům, které nakonec skončily, respektive oficiálně začali Troubles v roce, myslím, že 1967, jestli se nepletu. A skončili, 69, a končili okolo roku 97 podepsání Velké páteční dohody. My se aktuálně nacházíme v roce 96, čili už jdeme do závěru celého tohoto konfliktu. A vaším úkolem na této misi konkrétně bude zajistit co největší množství zabaveného vojenského materiálu, které vám Britové ukradli a na místních základnách ho znehodnocují. Když si otevřete mapu, tak vidíte modrým vykřičníkem označeny de facto všechny možné menší vojenské základny na tomto, na této části ostrova, včetně velkého letiště na severní části. To letiště pro dnešek nebude cílem, tomu se vyhýbejte obloukem. Každopádně cílem bude jakýkoliv z vykřičníků, který si platoon vyhlídne. Najdete tam různou velikost nepřátelských postavení, nepřátelských posil a obranných jednotek. Taky budou probíhat určitý patroly, konvoje. To všechno vám budou sdělovat informátoři potom přes dlouhou vlnku. Jo, přesně. Prvním úkolem, než vůbec začnete do nějakého zajišťování toho vojenského materiálu pro naši věc a pro vaše irské spolubojovníky, bude zajistit si nějakou provizorní základnu, kam to budete všechno svážet. Jak teďka vidíte na mapě, nacházíme se na jihu celého ostrova. Vy jste připluli přímo z jihu, kde se nachází severní Irsko. A operujete tedy na skotském souostroví. Přeznačil jsem vám pomocí zelených vlajek celkem čtyři opuštěné pevnosti. Bohužel podle našich informátorů nejsou úplně opuštěny. Nachází se tam radikální protestanti. Ty teda budete muset vystřílet, dobít si to a založit si tam vaši základnu. To je teda váš první úkol, jo? Vyberete si jeden z těch hradů a získáte ho. Je to smutný. Potom budete provádět jednotlivé útoky. A pravděpodobně to zabít tam jeden nebo dva nějaký speciální útoky, trochu víc na roleplay. Co se týče nepřátel, který tady můžete potkat, můžete tady potkat kdekoliv, jste uprostřed nepřátelského území, jo.
označeny jsou jenom strategické body, ale nepřítel může být kdekoliv, tak se na to, pardon, tak se na to připravte. Nepřátelé, máte de facto tři skupiny. A jak jsem teda říkal, jsou to ti protestantští extremisti, ti by měli být oblečení do černého, zatímco vy máte takovou směsici zelené a černé. U nich je největší šance, že tam bude nějaký friendly fire, takže dávejte si na to velký bacha, jo. Potom tady máte policejní jednotky, ty se liší od klasických pochůzkářů až po nějaký zásahový svat jednotky. No a nakonec britská armáda, která může být ve dvou provedení, buď to původně budou starší s falama, anebo potom ke konci na vás můžou naběhnout i modernější jednotky už s 556. Co se týče nepřátelské techniky, budou to primárně pěší, motorizovaný, později se můžou objevit M113, pravděpodobně i helikoptéry a v nejhorším případě i třeba nějaký těžší pancerovaný technikál. A co se týče... jo, nádhera, kluci, zatleskejte si, vole. A co se týče taktik na jednotlivý ty přepady a útoky, všechno to bude v tomu vele tady Fredo. Já jediný... Dobrý. Já jediný, co teda Freda poprosím, je, aby kladl důraz na to, že jste uprostřed nepřátelského území, nemáte žádnou podporu, jste tady sami, musí to být partizánský akce, hit and run. Je ti to jasný, Fredo? Ano. A řekl bych, budu používat při různých takových těch konfliktech pravidlo třikrát a dost. Pokud odrazíte i třetí posily, které už budou jako hodně silný, tak očekávejte, že se bude dít něco velice velký no bueno, jo? Jo, jako budou sedět po tom zvěrstva, takže prostě berte nohy ramena, čím dřív to jde, tím líp. Ne, přiletí a pač. Ještě jednou upozorňuji, je to one life mise pro toho, kdo si nepřečetl briefing, jo? To neplatí pro technické problémy, ale já se na to budu snažit koukat a... Nebo mrdávejte to. Kurva, špatně Amerika. Říkáš, že suicide bombing nepůjde úplně asi. Prosím? Říkáš, že suicide bombing asi úplně nepůjde, jo? Ne. Jakože takhle. Kdyby jsme měli úplně komplet, včetně rezerv, tak jsem měl v plánu udělat jako nějakou třeba takovou prasárnu. Ale je nás tady trošku méně, než jsem očekával, takže ne, bohužel. Druhá věc. Všimli jste si toho, že máte velice omezený inventář, není tady žádný arzenál, kromě té krabice s těma sekundárkama. A ten inventář máte omezený a určený z určitého důvodu, jo? Těm lidem, co si napsali, tak jsem dal tu věc, co chtěli. Ti, co si nenapsali, nebo jsou tady pozdějiš, tak mají věci random. A všiml jsem si, že tady bylo pár mrtvol, o kterých jste určitě něco sebrali, takže tady máte krabici a můžete tam vrátit to, s čím jste se nespawnuli. A keď mi chybala šicí sada, jsem si ji zobral? Ty jsi byl PLko? Ty jsi šicí sadu mít neměl. Ty ano, máš jenom práva, aby jsi mohl zvednout medika, který u sebe má šicí sadu. Gripping these nuts, a keď jsem to mal u seba? Pokud jsi to měl na sebe a spavnul se s tím, tak je to v pořádku. Pokud zjistím, že jsi to u sebe neměl a furt to u sebe máš, tak dostaneš kýk. Třeba, když jsem si ukoštoval z někoho bandáže. Prosím? Když jsem si z někoho učoroval bandáže. Jak to? Kámo, já už nevím, kolik jsem jich měl. 24. Tak já jich mám asi 120, vole. Tak si zaběhni do lesa, zabij se a hoď si respawn. A to je one life. Já si s tebe nedělám prdel, utíkej. Tak počkej, vole, rovnám si židli. Znám to z určitého důvodu, aby to prostě mělo to gro, ten survival, jo? Já jsem měl v briefu ten hovor, prosím tě, jak to je s těma, s kradením gearu takhle? Tak, potom, co tady vrátíte, všechny věci, se kterými jste nezačínali, tak od vašich nepřátel si gear krást můžete. A nebo že tady to je jak,
prověrka normálně do základní nukleární. Má to spočítat. Budou tam nějaký nepřátelský medici, abych jim mohl brát. Budou. Nebojte se, právě jsem jako tím, že ty gíry dělal hodně zevrubně, aby to dávalo smysl a mohli jste si to krást. Pane, zezadu padla otázka, jestli můžeme krát vozidla, a pokud ano, může opravovat. Hele, vozidla si krást můžete, opravovat je, pokud vím, práva mají asi jenom, jakože rozšířený práva jsem dával jenom Sumcovi, protože je logistika. Sumec to není, Sumec se odepisoval. Sumec se odepisoval, takže vy nemáte logistiku. Já jsem logistika. Zero logistika. Ja, počkej, takže zero, pardon, jo. Na kýry si dáváš pozor. Takže v tom případě zero má logistický práva. Mamma mia. Rozebírám židli, teď po mně nikdo nic nechce. Dobrý, takže tak. Do židla mu židla, vole. A jsem byl. Joj! Teď upřímně nevím, kde jsem skončil. Ne, telefon. Červengers. Vraťte věci, co jste ukradli. Tam tak, vraťte věci, co jste ukradli, vy jste určitě vrátili, takže dobrý. Řekni ty body armory, kde pana. Co jsi říkal, Devila? Ty body armory. Ano, jo, děkuju. Přemýšlel jsem, jak udělám medical, nakonec jsem se rozhodl, že to nechám one life, ale máte medical upravený na medical bez body armoru. To znamená, že vydržíte víc, budete krvácet pomalej, abyste toho mohli využít. Ale to znamená, že si nebudete brát nepřátelský vesty, helmy, uniformy ani batohy. Protože pokud si někdo vezme na své body armor, tak s tím medicalem, jak je nastavený, budete prakticky nesmrtelný. Jestli to zjistím, máte kick. Jasný? A ička jsou nastaveny tak, že i když mají body armor, tak je zabijete v pohodě. Ale pokud někdo z vás si ho na sebe dá, tak budete mít brutální odolnost. Všichni máte stejný postroj na sobě, takže je velice jednoduchý zjistit, jestli se si něco vzali nebo nevzali. Jo? Tak. Ještě mám dotaz, zlotitě nemizí, když se teda chceme spavnout. Ještě jednou, prosím tě. Zlotě ti teda nemizí, když se smrde spavnout? Pomalu a znova. Sloty ti nemizí, když se nemizí, smrde spavnout? Nemizí, neboj, nemizí mi. OK. Sloty mi nemizí, nejsem Lívan. Dobrý. Ne, mizení slotu bylo způsobeno v momentě, kdy zub na piču nastavil respawn. A to je už podchycený dlouhodobě, pojď. Zabiješ mě? A... Já se jdu respawnout, já nevím, co jsem vzal všechno. Tak jo, myslím, že jsem teda řekl, že žádný support krom teda vás jako takovej není. Ještě nějaký další dotazy? Civilisti jsou koná... Civilisti k vám budou absolutně neutrální. Vůbec vás tady neočekávají, jsou to prostě místní vidláci a nechcou se do toho plíst. Vy jakožto Ira máte historii s tím, že ano, měli jste nějaký civilní ztráty, ale... Z politických důvodů jste si jim snažili vyhýbat, jo? Takže z toho dělejte i tady. V momentě, kdy budete někde pokládat bomby, budete něco ničit, snažte se pokud možno vyhýbat civilním ztrátám. Jestli uvidím, že to rubete levá, pravá, zvýším kill AIček. Což vzhledem už tak nízkému armoru asi byste nechtěli. Potom treba povedať, že neštartovali každé auto, čo uvidia. Prosím? Treba povedať civilistom, neštartujú každé auto, čo uvidia, lebo potom bude mať taký explosívny efekt na tom. Jo. AIčka tady zajišťuje jeden mod, ktorý už bol otestovaný a je v pohode. Nemyslím si, že by naskočil ten civilista do nejakého auta jen tak sám od sebe. Pokud ano, tak... se s tím nemusíte zase tak zabývat. A co se týče výbušní, nechtěl jsem se s tím pohrát trochu víc, ale bohužel jsem na to neměl čas. Takže explosiv specialisti mají u sebe akorát Charge Demolition Assembly, jestli se ty sečli. Ty jsou hodně velký výbuchy, to doporučuji spíš na zazování jakože nějakých těch se pancéřovaných objektů anebo celých budov. Ale pokud budete chtít získat vybavení, tak doporučuji spíš používat ty demolition bloky, které spíš mají šanci, že zhodí jenom ty kola do hajzlu. Mm-hmm. Jinak tam máte odpalovače klasický ruční, takže to nemusíte řešit na časovač, nebude to mít zase tak náročný. No.
Jinak, jak jsem teda říkal, potom už jakmile jakýkoliv vybavení najdete u nepřátel, můžete si ho vzít, je vaše, jo? Co se týče toho materiálu, který budete zajišťovat na těch nepřátelských základnách, budou tam určitý dekorativní věci, ale vás vždycky bude zajímat takový ten náš klasický arzenál, jestli víte, o čem mluvím. Já to tady spawním. Prostě ta naše klasická supply moca. Jo, vypadá to takhle. Bednos. To vám vždycky půjde. Máš to tam gripené, jako 10 metrů od tebe. No, pravda, promiň. Jo, o to vždycky půjde. V tom vždycky najdete nějaký zásoby, které si můžete vzít, to už bude váš podíl a potom jakože roleplay záležitost, tam budou ty zbytky, které logistika vezme na hrad a od tam a potom zpátky. To vezmou jakože hajíčka. Tak, to by mělo být asi tak nějak všechno. Velí tomu teda Fredo, pokud je tady Argon, ten si velí Alfie. Jo jo. A co se týče Brava, je tady z Brava Štenslík, Houba, Break a Solice. Jo jo jo. Ano. Ty jo, jsou rozbraty mezi nimi. Paráda. Jasně. Houba je včas. Co si slyším, co ještě mám můžu, nohu na, mám nohu na se spálil trochu. Jo, jestli se spálil, já tě tady healnu, není problém. Díky. A... Ty máš jedna šivka, kotáč. Ještě jenom opakuju, je to One Life. Ten respawn tady je, ale respawn vás to někam úplně do prdele, je to z těch důvodů, kdyby to byl prostě nějaký arma book, tak to potom dořešíme. Držte se při sobě, máte všichni vysílačky, udělal jsem to tak, že obyčejný pešák má vysílačku, která funguje myslím jenom na 2 km. Tým lídři potom mají vysílačku, která funguje na 5 km a větší lídři mají ty dlouhovlnky. Větší lídři. Když se ztratíme, vole. Dobrý Fred, lidi a taxíka budu tak zpátky za poloďky. Vytvářky je na hovno. I zde vysvětlování fajn. Dobré, panové. Proč? Já jsem tady. Panové, počuvajte. Jestli to je od vás všechno, tak já ti jenom Fredo poprosím, jestli mi řekneš... No vlastně prvně asi si budeš nějaký hrát, že jo? Ano. Keď si otvoríš mapu, vidíš. Jo. Dobře. Typl jsem si správně, už to tam máš nachystaný. Lidé jsou leniví. Ne, jako já jsem to očekával. Jo. Kdo nám dělá to telko? No, asi tak jo, teda, kdyby něco, tak týmu. Se Fredo najdeme na 85, jo? Jako, co v pohodě, asi jo, no. Snad. Ano. Kády, kde mám ty své zlatý gany? Já si přivedem jak zpátky na škole, ty vole. O nich mají na chrpách. No, gany už si rozložili očividně, protože tady byly stacionárky. Sto, ne? Jo, já si potom tam kam to dali ti kopeti. Jo, pánové, opakuju znova, byla tady stacionárka SPG-9 a dušky. Tak to už pobral zásobovač. To už se rovnou naložil do auta. A, to vlastně mě nedostalo. A ty náboje najdeme. Je tu stejně půl hodiny nedostalo. Ale bar. No náboje, oni už jsou v té stacionárce. A, dobře, dobře, tak jo. Jo? No, já tady teďka půl hodky nebudu, takže to vem to jako k sobě, jestli to chcete. Vlastně. Ukrad tady něco, co nemá mít. Dobrý, vy už se presuňte, smrt prvý bodík, tam jdi z toho lesíka, rozpotujte, co je tam, my zatím půjdeme vyčistit ten horný hrad. Tak už, máš tě být. Chodě, chodě. Jo, počujem tě. No, žirafa, nálož si svojich lidí a jdeme smrt ten horný hrad. Půjdeme cez vestěžko South Hand. A pořadí, jdem poslední na první. Počkej, vy jste žirafa, to je ještě trojka. Dobře. No myslím, že akorát tady mi to kvěří. Argo, nalož si svojich lidí, jdeme se s Soundhem, hore, na ten hrad, jo, nalož si jich a jdem. Jste první. Jdeme přes město Soundhem. Nebo na vzít zmysl, nebo na... Ten hrát úplně dole v tom Bermudu. Protože okay. Tam těch krypů už policí dal. Počkej, je to už... Máte auto, vole! Ne, já to nedám nikam. Dostalo tu je 10 aut a ty... Ty to pošlu jenom do zpráv. Dobře, však pošlu mi to, no. Vy, aby se zase měl... Rafa, máte tu hladějaký ozbrojené, ty vole, zoberte si jich. Tak, to je... Nevím, že jsem to poslal správně. No, něco je pinglo, takže asi si poslal správnému.
a co? Tak se rozdělíme prostě do dvou, no to se nedá nic dělat. Ne, ono takhle se, když já mám zapojit streamer, tak tam nevím jakože absolutně nic. Jedem. Jasný. A keruju. Okay. A na to potřebuji ruce a normální posed. Počkej, rovnám židli. Já rovnám židli. Fredo, tady Zeus, slyšíme se? Ano, pěkně a čisto. Paráda, díky jes. Jinak teda, jestli všichni pochopili, jak máš vždycky landiák s tím 50-kalem, tak to mají prostě Alfa a Bravo. Charlie pak má ten landiák, co je vedle Charlie, toho Bravo, Ural je Foxtrotu. No a Fredovi jste ve správném landiáku. Tak sedím. Karl? Tak Bravo nie, tak aj Charlie si zobralo a je ten ozbrojený jeden. Dobře, jak chcou, jasné. Tak ale ať nejdeme první, jako... Už išli snajpery. Potom o 3/4 budem musieť vybrať ešte predlo zóna zo sužičky, takže... Budem 5 minút preč. To je hodne, ale Ejlova, ty čau, že má... Že pračko aj sušičku. No, hej, za to, že ju mám vzdelanú. Takže nie, no. Ja aj počkaj, týždeň jeho suseda, týždeň ideva. Nie, lebo ja bývam na intraku, vieš, takže... Aha. Poď. Proč sa mne aj... Proč sa myslel, že Snake, že je starší než my? Ja mám 23. Mileniál. Oňno. Čo vy máte, do piča 30, alebo čo? Už čo, skoro Ježiš. Áno. Tak... Aj ty, čo raz idú spať. Tak to vám mrzí, no. Jednotka, trojka, ste si istí, že idete dobrou cestou? Ja som čekal, až pojedu o ním a no, na ten jeden správne. Jaký teda máš v pořadí? Jednička nebo trojka za tebou? Já si fakt myslím, trojka za mnou, jednotka prvá. Já si fakt myslel, že jsi starší než my právě. Akože, kvôli čomu? Opakuj, jednička má být prvá. Já je tak ne, něco možná robí na mikrofon, no, ale jako... A dobrý, to jsou dobrý special teda. Tak si rovno pinguj za úse. Co se stalo pro boha? A to čím dobrá, tady Land Rover. Majú unflip. No, ale... Máme menší technické potíže, vydržte chvilku. Paráda. Dobrý, tak jak vypadá to druhé auto? To uděláme potom, až se rozjede. Ještě jsme ani nevyšli a už rozmrdali auto. Very nice! Ale, počkej, to počasí, to je client nebo server? Prší. Chvilku, čekejte, naše druhé auto se převrátilo, už tam mají Gripena, děkuji za pozornost. To je client mod nebo server mod, ten to počasí? To bude server. Jelikož pěkně se mi líbí to počasí. To je věc. To bude zase káče, je příjemné. Hrám na príjemných... Koľko to je? Ja nevidím, tam mám marker, že nahrávam, tak... Hrám na príjemných 25 FPS. No teďka, jak som zoomal... No tiež môžem dať okolo tých 30. Trvala mu to 15. A už zase nabúrali. No oni za námi zase nabúrali. No. Čo už, no? No, fakt to počasí vypadá pěkně. Jo, lebo na to mám mod. Jak ten 50-kal je větší než on. Devítko, tady jednička zpráva, příjem. Dívej, počuvám. Devítko, tady jednička, máme nějakou rychlost, nebo prostě to rašujeme? Full the speed. Revolucie nepočká. Jednička rozumí. To se po nás vůbec? Že... Aká je rychlost za toto a já hovorím, že... Revolucie nepočká, full the speed. Já idem stovkou, to je také, že ještě si to schopný... Jo, já jsem takhle zlakl čer. Včera na obce jsem jel stovku na motorce. No. Tam jsou serpentíny, tak si říkám ovej. Ovec, ovca. Kde je Marty? Marty roleplayuje jako vždycky.
Vieš, oni z Kisu zóny ovce majú veľmi radi. Aj Urala. Frdo, tady je Echo Mišťa. Áno, počujem. Prosím tě, my jsme na tom pointu, pointu jedná, takže já se tam vypívku, já to běhnu, já to hraju celou dobu, že mám inhalátor v nose a... OK, vyčkaj, povím to, mě to usadí někdo v spavně. Gripen, naspawnujte mi. To prosím tě zapakovat. Já jsem to hlásil za usadí někdo tam v spavně. Myslíš tu modrou bejsku, okolo které jste projeli? Dáš ovce. Ano. Tam by nic by nemělo, proč? Jak já hraju? To chceš do mikrofonu? Aha, okej. Okay. Okej, okay, keď mimo hry tam nič nemalo být, tak okej. Okay. Aktuálně ne, smysl, říkám, dobra. Já to budu spawnovat průběžně, jak si budeš vybírat ty pozice, na který chceš žít. No tak to spawnuj ten prvý bod, lebo je tam já debil a se. Na hry a čekají. Dobře, rozumím. Ne, že by si šoferoval. Jo, však, a kdo jsi šel, než usadl za šoféra? Jsem myslel, že bude méně komunikace. A budeme si muset dát asi tabletku od dobře, předal jsem si inhalátor do druhého nosu. Proč mám pocit, že jsem zle odbočil někdy? Ne, to někdy to bude. To je furt kilometr ještě k tomu bodu. K tomu hradu. Jebe ti, to jsme ujeli tak málo. Já už ho vidím, tu je na notice. Dobré, chalani, dám si na vaše zdravě. Dal by som si aj já, ale nemůžem. Dám si za vás. Dá, tu je nějaká plňačka. Som nemám oné otvorek odpírať, tak som to musel otvoriť opaskom. A Sodecka, kde si z ktorej časti Slovenskej republiky? Jihozápad. Jihozápad, takže blabá. No, som 45 km od Bratislavy. Takže Maďar. No, viacej už. Komár, no, alebo Nové Zámky. Som pri Trnave, som ja. Ježiši, Trnavák skoro. Ježiš, ale... Palo. Ne. Ale viac som Maďar než Trnavák, takže... Neboj sa, ani tu nemám radni Trnavákov. Jako takže... vezme už aj Nové Zámky, už je Maďarsko. Aj Dunajská, Dunajská je strana. Máme Dunajská strana, už je tak Maďarsko. Jo. Jednička prostě, my jsme pod nástrom z toho hradu. Já jsem si nedal funty 9 pro jednotku, rozumíme, všimli jsme si ty trasírky. Ne, že jsem nic. Ale je trošku to buguje, když jsem tamto zamířený. Je trošku to buguje. Krátka. Když zamíříš, tak nejsem, no, občas vidím prostě... Já vidím ovci. Kamu nesie, už toho já nic neslyší. Tak si ještě puntuj. Dobré, jednotka, trojka, presuňte se po vyznačení. To je stejný doma. Doby ten hrad. Tak jo, nemůžu spát skoro z podvěsu. A můžu se zeptat, která barvička je která? Podle slotování ani je. Pytám to někdo, nebo něco takového. Když budu slyšet, tak možná... Zelená je jednotka, modrá je trojka. Přistupová, že je cesta. Proč je Gripen píše jako přistupová cesta? Aby jsme věděli, kurva, jak se tam jsem. Dostat. Někde na jistu. Mám vizuál, vole. Udějte šachovnici na tu cestu. Mám pocit, že budou blbě. Tak jde jen. Jak máš pocit? A to je jak? Nemám ani vest. Tak musíš dávat pozor. Ty máš aspoň dobrý gelko.
Jenom já se nezapřu. Jenom to je... Hlavně bacha na to vidíš. Já jsem dokonce mohl jsem napsal, aby mi dal MG42. MG40! Tak já jsem pohledný, že prdol. To vysílačku máš, ne? Nebo? Já za včera jsem taky retardovaný, no. No ze včera. Já jinak jsem zapnul. Nevysaj veček. Čeček. Že za včera jsem trochu včera. Ne, včera to bylo glorious. Jojo, a ještě mi musí Filip poslat ten můj super duper granát. Co bylo včera, co zahral? Gripera, včera by echo slyšel. Hej, co mě vedel? Ano, ano, slyším. Teoreticky mám asi tam jednu věc, hodin a půl záznamy. Na ten point jedna, jo, tu základnu. A nám se zdá, že vidíme jako vaná vojáky, že to tak zahrárma. Ten kupně se tam zdá. Já bych počkal. No, prostě nějaký patrující vojáky, já nám se zdá, že to jsou vaná vojáky. Devítko, tady jednička, nacházíme se u hradu, máme stavby, příjem. Ano, vstupujete. Jednička, rozumím. Tak, spraveno, díky moc. Byla jedna taková prostě nějaká rychlokovačka. Když jsem kopíroval, zapomněl jsem přidržet shift. A ty to tam. Protože... Hello, govna? Jo. Já vlastně bych si vzal pokecat. Ale má pěknou tu kšiltovku, že? A tu je další. Tak, pro jistotu zajať. Dobrý den, pane. Charlie našla rozbitou hradbu zezadu. Máme stoupit tou hradbou nebo máme obejít celý objekt? Tam je další cíl. Já si myslím, že oni budou asi po okolí jako jenom asi. Budou asi turisté to budou. Ale mají černé barety. Polom, mají prada. Počkej. Zatím jich necháme žít. Či to, že zbraně si brát můžeme, jo? Jo. Takhle tam pojďte. Za mnou, panové. Ňam. Oj, takhle jsem to dostal z toho. No a co pohodě? Mají ty britské zbraně. Že na to budu muset pak přesedat. Solid, no. Máš tu pracu. Ještě tam leží Aragon, ty vole. Aragon, Nord-East. Máš tam ještě Aragona potom ještě. Tady. Udělá. Pojď, tečko, za mnou zatím. Hej, jo, mi. Hore. Dead. Ne dead. Nie, tu v osmouku. Na map, pravo. Trojka, dávajte si pozor. Devětka se přibližuje z vašeho Saudisu. Jo, ne, to bude, ne, to zákup vlastně. Pošli jsi tam frag nebo? Asi ne, tam byl naši. Jsou tam i naši. Trojka žijí. Já potvrzu, pro zrovna jsem se zvedl. Čau Argo, na to krytu. Odkud? To bylo po indiánsky, Filip. Vykrádačka? Bacha na strechy. Opa! Dobře, jo. To nebyl hoc, to byl lob.
Sledovat tady echo slyšně. Tohle vypadá dobře. Ano. Ale my jsme z toho echo jako něco nás potíli a přesouváme se na jiný do píče, na jiný point víc na severu. Tohle balaklavu to vypadá líp. Jdeme do zlý strany. Ok, rozumím. Jdeme si brát RPGčka. Borci potom, jak se dáte dohromady, tak běžte když tak polutit nějaký ty NMáky a najděte si něco, co by to vám mohlo. Echo další svoju cestu značte, jo. Že by som vedel plus minus 10. Mám jít kontrolovat aj věže, nebo asi? Jo. Co mě za tebou? Solid Agent. Aragorn, pojď, ještě to riešim ďalších. Som za tebou. Ja byť Zeus, už by som vám tu mrdol granát. Ja vím. Iba ja som tak akorát. Potrebujete ma tam vpredu? Áno, ja si rozbol motorku, tak keď si by si neopravil, ale... Nič jedno, dede. Mám financo. Zorka. Oni mají FN Magnita, ani nevím, jak to. A jo. Prdější. Northeast. Prdější ještě taky už je za kempená našima. Jo. Jo, tento dokonce má vzora, jej. Tak, páni, mám už prvou stratu. Argon? Kto? Je, a nie, dobre, ja som jebnutý, ja som šil lajíčko. Vážne, Soli, ja som vážne. Si myslel, že máme po medzi nami niekoho, kto zavolá, že Spiros. Na to sa napijem. Ale víš jak zase, jsme to moc dlouho jsme tady, Fredo. To je naše základňa. Jo. Jo. Nemáme jako to... Dobré, jdem za vámi, kde jste? Už jdeme směrem k vozidlám. Zatím skoč po auto. Haj. Pozor na schody, je to čisté. Já vím. Jde po něm. Ok. To sú sami civilisti. O bože, pre našu írskú vec sme zaistili hrad. Čo máme robiť s tými civilistami, ktorí sa tu nachádzajú? Sledujú to tady okolo, omlouvám sa. Ja som asi omylem nedal vymezení zóny pro civilisty zrovna na hrady. Večer? Sorry, ja je smažu. Dobre, to nemůže. Rado, co? Večer je smažený. Já to vidím v oči nám. Nevšimejte si je, když tak pro Evropu můžeme, oni jsou zelená. Místní katolíci, kteří podporují vaši věc a přišli vám dát kousek masa a pivo. Ok, rozumíme, nechám jich na pokoji. Tak já jsem to... Oni šli po modrý a já jsem teda šel po zelený, jo? Na M-ku. No, zelená by mala být jednotka. A modré je trojka. Hmm, jo, tak jsme šli naopak. Nevidím, já tam nevidím u něj nic. Okej, já ti to vyhlásím. To nevadí. Šli jste asi kao, to předpokládám. Já už jdem po něm. Ale Fredo. Já ho vidím na hýho, takže jakoby je nice. Do piče, jak ti to mám vyházet. Fredo je vědět. To je ajško. No jo, taky právě. Ne, řešíme tu věci. No jasný, ale jako... Už to má v pohodě, mě by se za chvíli zvednul. Ne, to nepasuje, to nepasuje. Tohle ten náboj, už já vidím, to ne, ty tam nepasujou. 220 RNDF. No nepasujou tam. Je tady nějaká pěkná zbraň? Já už teďka v podstatě nevím. Jo, to nesím to auto. Dává si mimo tý nebo ne? No, dovnútra. Počerovej nebo co? Ale okay. Mě. Ne, nedávám. No, já se dávám. Tak zkus projít nějaký jiný, nebo si najdi fa, nebo si vem ten vzor právě. Jo, to je vočka. Hodně bych to asi moc nevdal. Nesežral mi ho někdo?
Kamo, já si tu znovu... Tady nikdo nemá elastický, vole. Já chci elastiáky, ty jsou nejlepší. Okay, tak a to medika si vylutí, jo? Jo, jo, ale... My si můžeme vzít jakýkoliv arzenál, že jo? Vlastně. A nemůžeme si brát jako uniformní. To co máš na zemi. Balistiku nebrat. Zbraně můžeme, jo? Přestaň simulovat. Ano, zbraně, hej, balistiku nie. Nikolím se jich výzbroj, tak jo, Frodo, můžu se zeptat? K čemu mi je baťurky, jestli nic nemůžu dát vůbec? Má vůbec to, plus. Jo, lebo to máš tripod na veľkú zbraň. Díky. Ten, keď si rozložíš a ten pán k tomu príde a dá assembly, tak niečo z toho vznikne. Aha, dobrý, jo. Tak si to rozložte a vložte si to do vozidla a zoberte si batôž, teky. Jo, ty, ktorý nemôžeme brať. Môžeš! Len veci s balistikou nesmieš brať. Teda, proste nejaký vieci na sebe nebar. Kotečka. Batovoštík môže zohrať. No, baťok, jo, tam není žiadne ako to. Ale kdyby si měl jejich uniformu, tak velká šance je dostat. Poč, re, kurva, nesimuluj. A batok si asi taky brát nemůžeme, co? Baťok, jo, ale... Ježiš, teraz jsem to povedal, že ano. Ale ta vec nesmí mať balistiku. Balistiku si potom rozložíš a dáš do auta. Na to podívám ještě jednou schválně. Kontrolovat puls. Ukáž. 50, krevní tlak, klidněji. O, jinak mám tady krev pro tebe, v pohodě, mám tady hodně věcí. Máš tam krev, vem si ju. Bude s tebe fiala. Baťo, už žádnou, jo tady. Už to vidíš, má tam samý věci pro medeky. Jo, Dankeschön. Já si chci vzít baťušek, ať jsem víš to vybavený. Dobre, ty mi chodí si po vozidla a ideme na ten prvý bod, ktorý už je naspotovaný. Jednička, rozumiem. Vem ho... Přesun k našim vozidlům naspět, vočera, vemte. Žirafa, máš chirurgickou sadu? Já nemám práva. No, ty nemáš nemůže, ne? Vy nemůžete to říct. Já můžu zvednout jenom pěnu. Oni nemůžou používat čití, jenom prostě mě můžou zvednout maximálně. Já tak to jo. Já že mám zpět vozidlu, ne tam a nejdem to složit jinou bránou. Tak já to pak jenom vyházím, když to ani na šmedek víš, to nepotřeba. No, jestli máš místo, tak si to nech u sebe, ale no, nemůžeš to ani používat a potom to, když tak dáš jako nahrát, no, do auta to dáš. Do auta to můžu dát, no. Normální medický. Vždycky tam, si přál, abych ho nasel, tak ho nasel. Jesus. Takže ten, dobrá, to je čerpičko. Ty vole, Snake, stop. Jdeme na zde. Nechcete nás tam odvát? Ne. Nechceme, máte pěšky, máte pěšky. Máte nohy. To po jakom rozpráváš já? Máte pěšky. No už jako oni říkají, že si je nechceme svést, tak já říkám, no máte pěšky. Jo, tak jdem naspět. Jdeme na ten první bod? Jo, jo, na bod parking. Parking tu. Nejdřív nám šoupli Edwina, teďka už nám ho zase sebrali. Počkej, to je pes? Mám teda toto je co? To je obce? To je koza. Já to nevidím. Nevadí, už jsem ji přejel. Jak ti to dobře vycitovali teda? Já už jsem jich viděl v tom vozidle. Já nemám GPS-ku. Já nemám GPS-ku, takže absolutně nevidím, kam jdeme, jo, takže... Tak pojdeš po té cestě, po které jsme išli. No. Po té jediné cestě na Southwest. Já toto je prostě mím, já chci jenom vidět, jak všichni co budou dělat tady. Protože jim musí vystupovat, ano. Lebo cuz je vozítka. Hladovat, jak se převrátíš. Já to počujem čudné hlasy. Já taky. Tam běží. Dobrý, ale tak když máme na SOS, proč jsou otočeni na East? Lebo tak přišli. Kde se mohli otočit? Jednotka, trojka, přesunout na bod parking tu.
nachádza sa nad prvým bodom na nordveste od neho. Potom presunúť na bodku Alfa, to je pre Alfu, a Charlie je pre Charlie. Takže môžete vyraziť. Tak jeď, jeď! Jenom zajímavý, že zajímavé je aj sledovat tě autíčka. Fredo, tady Echo, slyšíš mě? Myslím, že je tam něco označeného, schrnu toho, že jsou týpci na těch turetách. Teď je tam třeba nějaká menší posila, ale ty, nejsou tam žádný MV statiky a mají dost jedno rané, takže to nerešuje ty automa dovnitř. Devil, zopakuj poslední zprávu. Že nejsou tam žádné kulometní statiky, ale mají tam týpci mají hromadu jednoranek, takže to nerašujte automa přímo dovnitř. Tak vás smažu. A je to blízká lepáda samozřejmě. Jo, ta vojenská základna už je před náma. Rozuměl jsi Freda? Ano, rozumím. A prosím tě, až zautočíme, my vás podpoříme a přesuneme se rovno někam na další point. Jo, před náma je to je. Ještě tak řekni na které. Asi na dvojku, co? Na tých plotov to vyzerá jako základňa. Ano, na dvojku. A tady nemá kde, ale... Ta základňa je 1,3 km south. Vážně? Ano, 1,2. Já jsem za ně nedal chytrý mark, takže proto. Doprava, doprava. To byly dýně, to mi to zmátlo, to byly pumpkiny. Aha, a hlavně nerozbije auto. Hore kopcom, dole kopcom. No a však Landoro, veríme, je dobrý podvozok, to je dobré. No. Teraz po tej staré. Ale Toyota Hilux je... No hej, ale to nemáme. Toľko teroristických skupín, čo to vozidlo používa. Aj jedna v strede Európy. Okay. Dole sa. Však pohoda. No a ešte som prezbrojil ja Toyota Hilux. Tam bola až do SSM, nebo... Bot parking tu. Tak. Tak. Dobre. Keď to stočíš na Nord 10 metrov. Ja som musel dať parking. Ja som myslel, že toto je manuál, nie automat. To si dal poriadne tomu plotu. Dobre. No dal. Ale dobrý dočíta. Zlý plot. Zatiaľ negatívne... Sme tady slyšel okolí nejaký výstřely, víš. Zničil, jich jsme vyložili. Dobrý. Jo. Dobrý. Konečně ty vole. Už je to zvedlo. Dobré, presuňte se na svoje vyznačené body. Devítko, tady jednička, jsme na pozici, čekáme na rozkazy, zároveň máme na výhodné pozici náš jeep s festikalem, takže můžeme podpořit útok i větší ráží příjem. Teď máš doslova 60. Aspoň 120 musím mít, aby sme nahodili. Rozumiem, budete šturmová jednotka, pôjdete potom na Nordy pri tých skalách a držať sa v tej zelení. Charlie vás podporí svojimi ťažkými zbraniami z bodu Charlie. Za mnou, pánové. Trojka zahlasí, keď budete na pozícii. Sme na pozícii a už rozkladáme. Ja si písničkou jdu jako ptáček. Devítko, tady jednička, takže máme jako jít pěšky přes to pole otevřený. Ano, lebo majú jednoranky a jak Charlie bude pripravený, vás pokryje ťažkou paľbou.
Jednička rozumí, ale přijdeme to jako sebevražda. Oh, hello, ahoj boys. Fredo, mně to přijde jako kurevská sebevražda. Já mají veľa jednoradník, a keby si tam išel s autem, tak je to väčšia sebevražda. No to je, ty vole, jedno, jestli tam půjdu s autem, nebo to, já bych spíš zůstal tady, vystřílel je tam trochu a nechodil tam jako chvilku. Argona, jak říká Ondřej, o toho echospotu, tou prohlubní by to bylo jako mnohem bezpečnější. Vydrž, kouknu. Jo, to vypadá dobře, no. Hele, podívej se na mapu, Fredo. Jo, jo, teraz to vidím, jo. Tak se tam přesuní. Okej, okay. Okay, takže Alfa se přesouvá tam. Teda, tak jak říká Ondřej, do toho na echospotu, odsud zautočíme. Tak se regrupněte tady na tý Alfě, to auto zaparkujte normálně na parkingu, no. To nenechávejte tam na poli. Ještě se naučit cvovat. Tečko, najdi si... Chalani! Tečko, najdi si pěkný... No, vecičku a... Připrav se na dátu. Dobrý věc, mám já, potom já. Ne, až jak začne Charlie. Já tě budem navigovat. Chalani, doslušila mi sošička, tak idem si to vybrat 5 minut lávka. Bude tam něco, co by mi nás mohl, že sundat, jako duška nebo... Aha. Ne. Aha. Od kedy Briti mají dušky? Takže se říká, až není to obejdu, nebo... Jo. Lebo? A už vím, po čem střílejí. Ne, potom landiaku. Trojka, jste připraveni? No, takže už můžu zakycat už. Všetky týmy, free to engage, lebo landiak je trigger finger. Dobré, je dole. No, počkej, to je strom tam. Veža. 112. Trochu vyššie. Vyššie. Jop. Je dead. Za včerejší nechápu, prostě málo chvíli. Charlie, máme povolení střílet? Už dávno. Jdeme vpřed? Ne, máme na to lidi. My sledujeme okolí. Jednička pro trojku, snažte se hlavně zbavit těch lidí na té věži, ty na nás vidějí z tý, do té prohlubně. Příjem. No až tak ta věž je tam. Tečko na schodoch. Nízka. Ta je vysoká. Vy jste nejhorší, že ty mířidla se vůbec ani nezvíhají, takže absolutně nevím, jestli letá dobře nebo ne. Na to a proto mám i tracers, takže asi tak to. Jo. Dal jsem, že je i 400 metrů. No teraz jste trafil. Já vím. Štvorec. Po čem střílíš? Vím, jak se tam nějaké světlo hýbe, takže nevím, jestli to jde nebo... Ne. Jako ta věž je asi hodně a jistě jde. Věža. 113. Už to vidím, vlastně už to vidím. Trojko, tady jednička. Opakuju, snažte se zaměřit hlavně ty lidi na té věži, protože ti na nás vidí a je to sebevražda. Díky. Potvrzuju, příjem, snažíme se. Mě ta věž jako hodně jako vlastně škodí teda. Tak vyvýšený kód, ne?
OK. Uzalizu. Nevadí. Já se to užívám Kinderem. 113, okno, okno. To pravé okno. Dobrý. Je tam, je tam. Trochu nižšie. Dobre, šetri, šetri. Jo, a ti s tým SPGčkem to přestřelu docela řádně. Jo, jo. No, hit. Tečko 113, spodné okno. Které okno? Spodné. Napravo. No, už by povedal, že už dostanete už. Nie, ještě stále tam žije. Trekotary 4, no, prosím, vyšší. Snažte se nezbořit tu věž, jestli tam ještě dostaneme příjem. Kterou věž? Tu největší, na kterou střílíte. S takým velkým číslom 1. Já to ani nemusím být. Jednička pro všechny, už se nacházíme asi 50 metrů od compoundu, prosím nepoužívejte explozivní munici, díky. Už explozivní munice je zakázaná. V blízkosti. Vole. 3, 3, 9, pozor, už jsou tam naše jednotky. Zakažte tomu ještě. Jo, ta střeba vyletěla, kdy zrovna ke mně přišel ten rozkaz. Dva střílí, tři... Tečko, 116. 116. A to je náš tam. Jednička za pro všechny, habarierou. Vstupujeme do compoundu. To je náš tam. Ne, byl tam aj tam. Oni jdou tým Land Rover. Jednotka, dávajte si pozor na Beringu 116, NMAX a habarierou. Oni jdou tým Land Rover. Jednička, rozumím. Já jsem zlažil, že to je nějaký sniper. Predátory Echo, přesouváme se na další point. Ale jsme to strašně dlouho, jsme to strašně dlouho. Teraz jsme iba zaotočili. To máme vyčistit. Já to beru pro... Tečko, barák. Barák. 113, otvorené dvere. Víš, že tam je, víš, že už je tam pěchota. Já třeba tu, ty dveře nevidím na takovou dálku. Dobre, nestreľaj, aby si netrafil z našich. Tak jdem blíž, pojď. Jdem. Měl bys šlapat? From the Queen! Počkej, zlá strana. Pridaj, tečko, pridaj! Je vidím, 3, 3, tu 9, sledujte možné prijazdové cesty. Dobre, chváli, sú naspäť. Potvrdzujem. Solid, bež po vozidko na parking. Jojo. Na autostamina. Lebo si ťažké prasa. No je, nevážim tolik, vážim jenom 35, 32. Jednička pro všechny, friendly se nachází už i ve věži, takže nestřílejte, díky. Připravil se, jak zahlas jednotka, že veže je clear, tak můžeš tu najet, zobrat ty zásoby. 4 rozumí. On tak ho přijal. Prdeo, dobrý, my to zvládneme, věnuj se velení. Věnujem se. Aspoň jsem mu dal vlahu. Jednička pro všechny, compound vypadá čistý. Mmm.
Jednotka na štěstí ty zásoby. Kdyby jsme byli takový chujové, tak by se taky vezme ten jeep, co to jednička, má. Ano, jsou pod věží. Kde to ajíčko, na které jsem střílel? Tu žádný není. Takže tam žádné ajíčko nebylo. Tam. Bereme ten jeep, jo teda? Můžeme. Ale víš, jak Land Rover je stále Land Rover, takže... Všechno je v pořádku. A co? No jako, bylo zase na... ...blnění. Ale, že Land Rover je Land Rover, takže asi takto. Jo. Tak, Fredo, tady Zeus, bravo. Ano. Ještě jednou opakuju, jo, co se týče vybavení v té krabici, kterou najdete, tak je to jak kdyby váš podíl, co si můžete vzít z roleplayového hlediska. Ten zbytek, co bude ta prázdná krabice, musíte vzít zpátky na základnu a od tam asi to potom někdo jakože převeze pryč. Myslí základňu ten prázdný. Ano, ano, přesně tak. Dobré Zero, rychle to nalož a... Děkuji ti Freda, napadlo mě to vůbec. A odvěz to naspět na hrad. Kde pane, když jsem měl se k nám? To je pod tím. Ne, jsou tam jako další nějaké... Jsou tam hrdka. Ještě jedna? Jako kam to naložit nebo tak. Dobré, trojka, dovezte do základně vozidla i jednotke, naložíme se a jdeme směr bod 2. Provedem. My jsme měli Edvina v autě, že? Celý čas. Měli? Edvina. Ne. Však nám ho naložili předtím, ne? Že... Oni už je vyložili. No, alebo je stále tu. Tímhle to tam to vyčistíme výsledky. Tak to nevím, tak nám ale vyložili. Jo, Fredo, jinak Filipovi jsem potvrdil, pak ti to aj můžeš to říct ostatním. Tady ty dropingy, co mají ti starší bafáci, si vzít můžete, protože nemají žádný armor, jo? Zopakuj ještě raz. Tady ty vesty, co mají na sobě tady ty starší armádní jednotky, ty webingy takzvaný, si na sebe vzít můžete, protože nemají žádný armor. OK, rozumím. Kdyby si chcel, tak to vyštěji. Můžeš zobrať. Potvrdzuje. Nemůžeš si brát vesičky. Můžeš, lebo nemá armor. Tak ale já vesičku mám. No. Argon, potom půjdeme... na ten ďalší bod po tejto cestičke, po hlavnej cestičke a niekde okolo tej kvoty 50, tu zakempíme. OK, takže po hlavní cestě, počkej, po hlavní cestě. A jo, jo, dobrý, dobrý. Zase vy vedete. OK. Tentokrát to bude z kopce, takže to bude možná fakt, tady vypadá, když se pojáš na mapu, tak tady je nějaká zítka, tak odsud možná base of fire nějakej a jít dopředu. Okay. Trojka to bude a vy jednotka. Jo, tímhle jsem, ok. Tak to vyzerá na vinicu. Jo, nebo tak. Jo a jo. Mhm. Dobré, rychlo do vozidel a jdem do kompoundu. Vozidlo dorazilo bezpečně do kompoundu. Dobré, všetky týmy do vozidiel a jdem. Jednotka zase vedie, deviatka v strede, trojka už zapadá. Auto by nám měli dovést trojka. Môžeme jesť. Dobre, moja práca SK padá, ješli večer už je uzatvorené, takže... No,
tak to postavu tu někde vedle toho tak poda. Tady. Může jít? Nevadí. Čakaj, jednotka vidí. Já... Ty jsi 9, no, ty jsi 1. Toto je znamený, kde je? No. Asi trojka. Co? Můžem prosím tě, Houbo, nech tě nastoupit, my už si máme dávno světovo. Můžem prosím říct, proč ta věž hoří? Lebo zem. A, to mám povolení pokrok. Musíme zmizet. No. A proč to táhnou ručně, proč táhnou ručně? Charlie, potřebuje ještě chviličku, naši lidi jsou úplný kokoti. A hraju se s tím ještě. Jednička taky tak, máme píchlou, píchlý kolo. Oni SPGčku a... Pánové, jsou tu, v té základní jsou aj iné vazítka, tak keď máte s nějakým problém, tak presedníte do druhého. Do jiných vozítek se nevejdeme. Jako, vážně, myslím, jako... Je tam ještě jeden landák. Když to kurva nesložili. Víš, jako, kdyby měl je protiútok, tak je jedině jak pošlu protiútok, tak je potom hlavní cestu, co sem. Na saldustové straně je další landák. No nevím, landák, ale tam ještě ten žíp. Já chci podívat na to vozidlo, jestli můžu jo. Nějak. Já chci stáhnout toto. Vy se s tím nemůžete dát, my to budeme někde na tím pointu rychle, složte to, dejte to do vozidla k Houbovi a pojedeme k dál... Zase to obratili! Pino, na koho to přešel? Solid práce. Já na to nemám. Ty vole, ty obratí auto. Proč bereš? Co robíš? Já se nedivím, že Persi už nechce organizovat tady tohle to. Že naše ideje řešení, prosím, půl. Dobrý, budeme vnitř. Jeden kokot přijde další kokoty, další dva to nechcou dát dohromady a dát do auta. Já to ztratím. Tak to dají jako náklad, hotovo. Náklad. Ano, nalož náklad, hotovo. Naložte to, prosím vás. Podle mě tak to nějak podobně vyzerá reálna Ira. Takže... Ne, oni byli víc taktickejší jako my. A naviguj Ondrej. Ondrej, naviguj. Už mám pocit, že nás něco tam čeká, nebo já nevím, co tam nás čeká. Jde sem protiútok, Saud, protiútok. Fredo. OK, rozumiem. Všetky jednotky naspäť je... Naspäť do kompaundu ide na nás protiútok. To sú civilisté. Zo Sautu. Naspäť za habariéry, budeme tam bojovať v pěti. Cúvaj naspäť tečko. Prosím jenom kvůli... Ty vole. Retardom. Je to zase na bůraj do toho. Dobré. Fredo, prej to byly jenom dva policajti a že už jsou jako dead? Oni byli tamhle tam právě, že viděl jsem něco bílý majteku. Dobré, keď jsou dead, náspět do vozitel a jdem do prdela stadion. Já rozkládám, jdeme zpátky do vozidel. Na co by rozkládala, proč bys to rozkládal? Ne, oni se mě ptali jenom, jestli to máme rozložit a jsem zamítl dneska. Snakeu, pojď dovnitř. Solid, sadaj. Nevím. Ta čapička! Ta čapička! To si až teda šibol? Nie, ale světí to no, jak píčka. Oni jeli před náma, já jdu tam aspoň. Jeď. Echo, najdíte si další pod... Ale Fredo, už tak musíte řekni žirafovi, že Houba, nebo nevím, kdo ho teďka má, ale Houba permanentní mě pinguje na Zeuse. Okay, Fredo, tady Echo, my už jsme na podě a začíná spodovat. Ok, Echo, rozumím. Ty, kteří mají v týme Hubu, mu povedzte, že stále pinguje Zeusa. A si to odpinguje.
Může říct, co má takový důležitý, že musím na osadku z máčka právě? Kdo? Já. Nemáš additional, nemáš na tom additional, nemáš, ty vole, sebevrah. Ne, to máš na tečku. No právě, ale že furt pinguje, když je to má na Z. A Z je default Z. Jako pokud já, to mám na double tap Z, Zeusov. Tak já to mám na kryšku na... Já to mám na, bloku, na rovná se, pězdička. Takže heď. Ale já to mám kvůli antistaz, takže proto. Antistáze. No a od té doby mám to rok a od té doby jsem to neodbindoval. Bind sam, bind tam. Kdyby byl Zeus, tak jsem dám něco do toho kuponu tu napravo. Jo. Toto si raz koupím, když budem velký. No jenom, že co si koupíš? Maximálně si koupíš 5 let v base. Zvolte vždyčka na hrad, abych tam dal ty náboje a pak se vrátím zpět všem. Je vyrozumělo. Základna už je tam před náma vidět. Jo, tak ti... Jednička pro všechny, jsme na místě parking, vystupujeme a pomalu zabíráme pozice směrem na east. Marty z toho zapl až soker. Co jsi zapl? Je, tady bude nějaká... Ten soker management. Tak jo. Marty zapl... Však Marty má zaplý roleplay, vždycky furt. Je tam grupa vozidla. To je tady. Marty furt má zaplý roleplay, takže zase tak to. Oj. Jednička pod nástřelem. Fredo, chtěl jsem po tobě, abyste uzačili na ty body. Než mi řeknete, že to je naspawnovaný. Ebe fifinu, ebe fifinu. Já jsem to hovoril, že jo, to jmenu. No, tak nevím kde, ale ke mně určitě ne. Já bych ti řekl, že ne, že to ještě nemám hotový. Tak už jsme se dostali do toho. No, já to vidím, že já to také tady spawnuju. OK, moja chyba, tak budeme to mať trochu ťažšie. Jo, prosím, musíte mi dávať trošku pauzu mezi tím, ja to nestíham sa. Kam nás chceš placenúť? My sme dobrá pasie. Doby to tam má, mne to je jedno kde. Dobrú palebnú pozíciu. Hopa. Gripen, sleduj Navriho, kde bude Navri, to je ďalší bod, ktorý budeme dobývať. Dobře, ale nejděte na něj, než vám to povolí, jasné? OK. A hned ti povím, že další bod bude na, od této pozice na northwest. Ten další horní bodík. Já rozumím. Co to je? No, všechno je lidé, oni mají bonus, nevím, co mají ještě. Já bych zkus popojet víc na nord. Jako určitě popojet se, jako máme tam nic, máme. Jako je tam 50, ale tam gelko. To gelko bude nejvíce bolet. Jo, jo. Tak tam nechuďte, vy jste fakt... Piču se, dopadá tam... To... Se, je to trojka. Ano, já jich vidím. Tak jdem. Ale furt padá to na jeden a ten jistý bod. Kámo, já nemůžu to, že ten granát udělá podle mě. A to asi... Ne, ten granát střílá do jedného a toho jistého bodu. Právě, stále. Tak si přišlo, bej. Ne, já jsem pohodě. Solid, pojď, jist. Nemluvil jsem na vysílačku. Ne, kvůli vám jsem si ju prebindoval na druhé tisílko. Solid, pojď.
Idem, len Ondra tu mám dole. Tak sa starajú, že ja. Mesta míňa. Tak idem. Ne, tak když mi ještě jsem si vzal RPGčku na záda. Tak keď chceš být tlustapý. Víš, jak vždycky větší firepower se hodí a ty... A zmyslel ty vozítka, co byly před náma. Magic. It's the magic. Ale proč vyhazují flary? Je za vámi. To jsou naše. Vím, kde se to zakrátí. Tak jo, v tom baráčku. Yeah. Pokud tam nebude někdo z toho. Tak tam určitě nejsou naši. Pokud už tam někdo z naši nebude. Tam určitě je. A víš, že ta bejska je tožně za tým sadom? Tam? Ta bejska. Vlastně budu mít na něm výhled. Kdy mají vůbec ty zásoby do 50 GeForce a střílí? No asi byla. Tady Charlie, máme dotaz, ta prostřední věž může tentokrát padnout a můžeme do ní palit, nebo zase má být v bezpečí? Negativné pod těmi věžami budu asi nejskůr stále zasoby, tak můžete tam poslat jednu raketku maximálně. Dobře. Já to nevíš, ale radar. Jednička pro všechny, friendly jednotky už se nachází u zdí compoundu, nestřílejte po nás. Tam jsou naši. Vy jste už pri tom dome, alebo seděla jich někde? Ano, skoro. Dobrá. Dáme bacha. No a tady běží hlavně po druhé, že je i straně Snake, jo? No, jsem v krýkoch na cestě. Já vím. Čepička napravo, čepička napravo. To je vlevo. No a to říkám, to by jako já budu si říkat sám na sebe čepičko, ok? Dobre, ty jsi modrá čepička, jsem červená čepička. Pěkný granát. Takový fajný. Fredo, hele, tady jako myslím, že se vám pomáhá. Echo, tu 9, slabo už rozpočujem, ale rozumiem, že sa presúvate na tretí bod. Ne, presne tak. Hej, kde pána presúvam? Budem točiť na ten tretí bod. Opakuj devela pomalu, prosím ťa. Prosím ťa, my ako Echo sa presúvame na ten bod 3, ten úplne na sever v tom druhého díku. No. Nerozumiem, ešte mi to bude chvíľku trvať. Jo, jenže, my sme psychicky pripravili. Aha. Dobré, já střelím do schodů. No, já vím, ale... Máme kontakty vzadu, southwest. Aha, OK, obsaďte tu dotáza. No, jakože hodně vzadu, protože myslím, nám tam zůstal na parkingu, jakože, jeep s 50 kalem. Aha. Takže oni tam mají kontakt. Trojka je... OK, tak rychlo běžte tam. Pojďte, jo, doženeme je. 3-4 kolik? Já nemám stamina vidět, já jsem rád, že jsem došel sem. Já pokud to nebyl jeden z 3-4-4? Jo, počkej, ale ne, to je to nie je náš. To měl pohyb jako hráč? A proto jsem... Ale mal baret. Nevěděl. Opa. Nebo nebyl tam žádný name tag, tak jsem palil potom. Jdeme zkontrolovat ten radar. Au, sienso. Tam bude ta 50, tam je ta 50 v tom. Fú, tak ty jsi dobré dostal. Tam je v tom ta 50. Granát jsem dostal. Trojka, jako si na tom? Všima? Hrající. Já se bojím, aby netrefil na šeho. Ahoj, děkujem.
Přesouváme se ke compoundu. Vraždě na podě, parking, svoje nemací. Máme se tam vrátit a zkontrolovat to a vystřílet to. Dobře. Ano, zbehněte tam. Ale tady zaparkuju a jedu s nima clearovat. No. Dobrý den. Pozor, tam ještě jeden dát. Žijete vy dva? Hej. Já by to skytal, řešíme. Tady Charlie, nepřátelé, potvrzení, za chvilku identifikujeme, co tam všechno je. Primárně to všechno pozabíjajte. Radar clear. Víš, proč oni jsou tak přesně s těma gelkama? Protože mají M79. Jsou to kurvy. Healujeme by ho. Radar. Radar už kulír. No, to je bílé budově, no, bílý smuk, tak to se mi nepoznává. Nič, hned skoro jsem tě sejmul. Iba skoro, otváraj. Ten fal dává na ránu, to je fajn. No, ty jsi, že je kasáta. Jak to dává na ránu? To nevím. Něco pálí z Nordwestu a něco to je. To budou asi ty enemáci, které nám išli zazad. Jo, on je po nás už pálil ze Southwestu už. Z našich aut už tam po nás kropil už tam v ostatním po nich. 4-4, ty 9. Ako si daleko od druhého bodu? Haha, 9, tady 4 hodně daleko. U našich aut mají celkem jakože docela dobré problémy. Ok, rozumím. Je to tu trochu hot. Jak to vyčistíme, tak potom to pryť. Máš to za sobě. 9 tady 4, aktuálně jsem zhruba na úrovni prvního pointu příjem. Jo, já už jsem tě skoro sejmul nažo. Aj. Oj, bledy, víte. Ně. Čisto. Argon, to je ta krabica vzadu potom do těch bunkrů. Ok. Čisto. Tak teď jsem málem smahnul na tebe. Jo. To kamo nepomáhá britské. S Woodlandom. Jaké ovce? Kde ovce? Dobrý, jedno vrstvo. Kdyby něco jsem šel dál, takže už na mě tam nemluvíš. Snad se za sebou. Metické. Na hlavní věži. Jdu si pro něj. 3-3 to 9 jako jste na tom vestě. A dočistujem posledních pár mrtvolek, se tady pohybuje, tak to tady vyklírem. Ok, potom všetky vozidla naspäť do centra tej basky. Pozbieráme si, potrebno vybavovat, jdem dál.
Potvrzu. Joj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 
Ty vole, to nás černý blík. Tím granátem je tam. No, tohle to no. A tu další. Pomalý, tohle to. To, co po nás chtělo, mělo teda mnohem vyšší karenci, než to bylo přijde. On to nabíjá celkem rychle. Tady Charlie, máme kontakt s vrtulníkem, míří směr ke kompoundu. No, víte, kde je to Vatarberna, kde si můžeme naučit. Trvá to už ustavit. Máš kontajnery. Jednotky, pozor, na sal nám přistává Helina. Ne, no, dívám se ty hangar, takové si má, nemám náhodou dát bum bum. Tak to je ozbrojený, plný briťáků. Kde? South, bearing 160. Na rotor, mu měrte. Nemá, možná už. Nemá, má, točí tam. On sa točí. On sa točí. Nepotřebuje to nám pomoct na vrchu u těch schodů na vrch. On nebojí, proč mu tam další? Stavěl to po něčem vzduchu. Vypíná. Ne, Kelby nám spadl. Vrtulník. Vypínám. Kelby? Hlasím, že nám Kelby spadl s tím. Žije. Letí preč. Tak určitě vyjedne do sebe. To je nech píně Zeusa. Rob daka daka. 9-9, jak to vypadá? Zulu, pozor, southeast, možný animací. 9-9, tak to vypadá s úborem 2 všem. Neplitvej na bajami, za chvíli zase to vyšetí. Bod 2 vyzerá byť clear, ale na southeastie nám Briti vyhodili pechotu. Preletěl se, stadil z vrchu dole. Ale jeho arma posunula. Pozor, nezavadzaj. Dám mu epíky, dajte tomu někdo cepartu. Vyrý, jaká mu to ceparko dám. No dávajte mu cepar, já budem šeť. Jo, někdo mu dává, dobrý. Já už dávám si pia. Jednotka, trojka, choďte preverit tam, kde přistál ten vrtulník. Potvrzujem. Oni přistáli. Ok, tak jo, tak mi dám, Fredo. Kdo určitě. Se nestará o sobě, tak se přesuneme na south east, já bych potřeboval najít jenom tu bednu s nábojema. Tento, ukážu ti. Rozumím. Má pouze 95, dobra, už je. Ne, ale pro teba mám náboje neboli. Oh, dobrý den. Máš? Dobrý den. Na budouce zábrat. Pojď pro mě, Filip. Čtvorka za mnou, pojď za mnou. Hovorí, že jsme s tím. Tam jsem si. Rychlo bež, kým to nenaloží senslik. Potřebuješ Snakeu něco, protože to je medic akorát. Mám jedno ranku. No jestli něco řekl, že nějaké věci do baťušku medické navíc. Mám tam 67 granátomet. Ale na medickou jsem pohodně. Nepotřebuji víc než. Tady Charlie, narazili jsme na kontakt s Eastu od toho vodu, kde v tom traku je tu box s 50. Ak je to někomu užitočné? Ok, rozumiem. Eliminujete ich a jdem staďal do prdele bod číslo 3. O, bosky, bože, bude to skoro připravený bod 3? Čekej, Kigir má problémy. Ok, rozumiem. Na kopčeku.
Bacha, chlapci, berím bez toho. Tady Charlie znovu, nachází se tam kulomet a docela nám rozhrtil jedno auto a zbytek je taky docela nepoužitelný. OK, rozumím. Jo, oni nám nepřinesli to auto. Tak, Fredo, jsou ready a od teďka už žádná technická podpora, jo, protože fakt to kurva nestíhám. OK, rozumím, že jedna technická podpora, OK. Takže co, takže máte tady hotovo a chcete jít na třetí bod? Tu máme hodně rychlý, jako to zabereme i ten čtvrtý. Ano, potom další bude od něho na Northeast. No, Gonala je to stěneme dokonce dobít i ten čtvrtý. Vozidlo? Dobře, rozumím. Počkej ještě. Tak ten na... Tak jste čurá, ne? Jo, oni mě rozstřelili na stračky. Ne, já jsem, mě to čisto připadalo jak ten britský. Ještě, že tu protitankovku jste rovně neposlali. No to jsme mluvili, že? To se zašiju, prosím. Chceš náhradu? Chceš náhradu? Aby ti to nebylo tak líto. Dobrý, no, když jsem tak škrylý. Pro koho mám vzít to vozidlo, někdo si ji vyžádil. No ale je tam ještě druhé vozidlo, ne? Jo, jo, ještě jedno tam. Já my si pohodlím. To je naše. Tak, choď, ty choď, ty choď. Ne, to! Dobrý, jak... To jsou... Toto nie je jajíčko, pozor. Ale šofér je to jajíčko. Počkej, ale... Sobrali nám vozidu. Je to naše náhodou? Zolo, zobrali jste někdo deviatké vozidlo? Vozidlo jsme vzali, stali jsme se zase na bod s tím parkováním a vzali jsme rovnou i naše vozidla. Takže na bodě parking už něco zjistilo. Nic tam není, dobrý, jsou tam maximálně enemy mrtvole. Dobrý, ale druhou remínus, protože přišlo zase všechny kola. Máme rezervnu na kolo. Dobre, pánové, kým je tu štvorka, nech dá dokopy vozidla, jak to najviac pôjde a dám smer bod číslo 3. Jako, prosím vám, taky PTSD Forest to do DZ-ka, že prostě jsme tu strašně moc dlouho. Kdo potřeboval opravit ty vozidla ještě jednou? Ach jo. Auto máte tam. Štvorka nachází se pod radarem. Tak které z těch tří nebo dvou? Ten ozbrojený landiák. Sadni si jednotkou, nevím, co můžu povedat. Ten zůstal tam. Tak my jsme u něco. Jsi hra nebyl? Jak jsme šli to? No, já mám pro tebe jednu. A můžu to pálit, tak jestli to se nerozpadne, tak tím pádem dobrý. Jako pobrat, že zase moje PTSD, jsme to strašně moc dlouho. Tak momentík, uděláme se na to. Ti můžu dát jednu ranku, jestli chceš. Vozidlo, ty vole, co to dělá už za pičoviny všichni. Potom máme nějaký arzenál vonom v autě. Jsem tam dal něče do kufra. Kdo řídí tenhle? Ok. Ať vidíš na jíst, pořádně koukej. Tak, měl bys to mít v pohodě. A já to hýlnu, vole. Jste hýluj. Jinak šéčko, v tom granátově je munici, ale iba dymové. Já vím. Chci šeferovat. A půle. Kluku, říkám ti. Saudi, čuji, někde nás na Southwest, vole. Na strat do technikala, vole, potřebuji. Dobré týmy, máme vyznačenou cestu, stále půjdeme po tej nordistovej cestě.
Zase jednotka vedie. Počkej, proč jdeme na parking? Jo, my jo, já si říkám. My si nemají ten čtvrtý bod vlastně, že? Mm-hmm. Proč se zase šiněji? Panové, myslím, že pojdeme north-east. Nie south-west. Ďakujem, prejdu zase. Mám robotu? Ešte nie. Ale možno čo skoro, áno. Ty vole, vážíme se, my než tu uděláme jako... Když tu uděláme jako formace, tak to asi zdechne mají do rána. Já se naliju rumá, protože za jízdy se nejlíp vole řídí. Parking tu, tři. No, kde je druhé vozítko? Jedem. Jo, už jedu. Řekni Filipovi, jak tě naviguje, že pak. Jsem tady. Počkej, jak tady to je štenclik tam je, ne? Vole, nebo kdo je platný? Ty mám být jako poslední, že jo? Tak to je Platon, jeď. Jako na to, ono to je taková anarchie, ne že, si, že každý dělá co. Jednička, on takový jde, my jsme si tady zapomněli Ondře. Nechali jsme tam Ondře, vracíme se pro něj. Nevidíš, že brzdím. Mám pustit něco na rádio? Ne. Něco jirska? Fakt mi řekni, jakože, co se to děje jako zase. Zabudli Ondřeje. Ondřeje? Prijatelné ztráty, Fredo. To byla varovna pro vesmír? Jsem. Pro královnu. Jaj. Máme to na jich osa. Máme těhotně Suturek, Sojigu Kid a Sprintek. Zurgikal. Máme hodně amokanů, který jsme si nabugovali. Já jsem sebral nějaký náhodný bug, ale byl to medický bug. Třeba zjistit. Jedu. Aha. To má rakety. Kdo to? Vrtulník má rakety. Neříkej mi. Dobrý, tak pojďme se podívat, jestli moc zjít nebo ne, jestli toutali nebo ne. Ještě zašijem 20 sekund. Ty jsi dobře dopadl, Jim. Jako, ty jsi fakt dobře v tom oušti, jako... Já ti ani nemůžu prostě. Dobre, kde kto, ako a prečo, za čo? Kde? Čo, kto potrebuje? Fredo, to je chušita.
A já hlavně mám v kríku. No, tak to je... Fredo, Fredo, tady echo, slyšíš mě? Dávaj mu turnikety na... No, ne, já myslím, že mě to úplně už. Myslíš? Počkej. Devila, tě třeba slyším. Jednička taky slyší. A víte se o Fredovi. Ještě tak dvě minuty za náma byly za náma. Ano, takže asi tak to. Aha, ale chcete se ani předstívat. Tak zvláštní, já nemůžu táhnout. No, lebo je v krikoch. Je možný, že jsou, že Fredo Inka pácí to ván, protože jsme potkali obrněný ozbrojený vrtulník. Jo, no, tak to až se budete blížit tomu bodu 3, tak řekněte. Ježička, rozumím. Držíme vám parce. Můžeme to, ne, můžeme to svést na důvod, než to bylo keř, ale těch 20 abuzí na trochu to asi nejde zachytat. Rěž mu hlavu, rěž mu hlavu. Dobrý, jdem. Já se nezakecám těch 20 abuzí, co má na trochu. To je pohodě, to prežije. Tak si jemu hruč, 15 sekund. Já mu dám CPR-ku, ale během to, aby nevykrvácel. Dobro. A pak stabilizujeme nějakou ruku, podívám se teda moje asi. Devítko, tady jednička, jsme příjem. Hlavu má vyřešenou, dobré, výborně. Šiemo je tu. Trojko, tady jednička, slyšíme se. Dobře, takže 5, 6, 5, 5. Trojko nebo devítko, ozvěte se, příjem. Beru pravou ruku. Nebo levou. Tak konec, to je 85, tady jenom Zeus. Ne, tak to... Tam vizuál nějaký landiák s... Když jsi byla kolada nebo šéfu, tak musíš 80. Opakuj. Měl jsem vizuál na landiák, co neměl kolo, jsem tam příjem. Chápeš, pokud ty mu okamžitě nenahodíš krev... Netuším. Dobrý, teďka mu to ší mu to. Počkej, jak šiť, však ještě tu nemá. Ruku. Já je už, aha, já je tu, dobré. Tu ruku mu, že... Trojko, tady jednička, zpráva, příjem. No, však je to pravá, je to napsaný, pravá ruka. Máte někdy vizuál na Freda, že se neozývá na dlouhovance? A jdu mu tam krev, jdu mu tam že minimálně aspoň to bude. No, protože to ostatní... Ale tomu mi bude kokot platné, lebo však je tak málo, ne prostě... No tak mu dej další, dej mu další, hnedka, dej mu další, dokud prostě to neví, že to nekleslo. Tak ale ší ho zatiaľ, ne? Či ťažo? Nemusím. Ta počká. Až se zvedne, tak... Ale on se nezvedne tak rád. Zvedne. Píše. Neboj, zvedne se. Dobre, má tam. No ale ještě musíš, to je málo. No proč mi ten chuj dal za pol litra? Jo, dobrý, tak teďka už máš, takže budeš muset ještě tak 3 500. A bude mi za chvilku v pohodě krev. Zero, ty jsi neviděl Freda? Teďka, ne, já jsem viděl akorát Snakea, co bylo vzadu a healoval se u té, jak tam vlastně pokrapila ta helikoptera, ale Freda ne, proč? Dám ti CPR-ko. No Fredo se neozývá a není k nalezení. Tak on tohle no, tak probere. Se musí nalézt, protože já takhle. Huku probereš. Vezmi tu vysílačku, prosím tě. Tady je echo pro všechny jednotky. Čichám to, že náš horící je dole a potřebuje to tě pomoct, ale nevím kde je. Je nejhorší, že on to má právě to no to mi to šlo, že je dole, jenom že nevíme kde, když projeli nejspíš kolem toho místa, kde byl ten vrtulník a tam nikde nebyl. Já mu to nemůžu říct, chápu. Mně to nešlo.
Dobre, má už bylo 8 blatů. Vezmi mu pravou nohu. Už jsem pobral po něj vysílačku, za chvilku by měl být dát, takže takhle tak my jsme to nedávali dokupy, protože měl na každé končení měl 20 na vozí. Přepínám. Za vámi a jeli bychom studovat lítkou. Dobré, Fred, za chvíli půjdeš. Máš opár malý škrapoci. Ne, tak jako teoreticky podívat. Teďka už pojďte, se má puls hlavně. Protože ty nohy a pod okolo nemá puls, dám vám možná asi PR-ko. Dávaj mu. Protože ty nohy jsou zaškrcené, takže důvod prostě toho všeho, že on nepotřebuje, má to zaškrcený. Okay. Já jsem myslel, že oni si to všimli, že my tu počkáme, ale už má silný artrej, dobrý už. To byla první věc, co jsem myslel, první věc, co jsem chtěl udělat, ale nejdřív jsem tělo, nejdřív ho chtěl stabilizovat na to. No však, dobře si začal. A takhle tak, že teoreticky ty ostatní by prostě počkali. No, hej, dobré. Puls má kolka? Má silný. Má 99, dávám mu ještě. Nedávej. Má silný, on to probere. No, neprobere se, keď nie na 120. Ne. Takhle tak dobře, máš hodinky nebo něco takového, prosím, na tep? Čo myslíš jako, hodinky na tep? No kolik máš jako hodinky třeba, než se hodin měří tep? Nemám, prečo? Třeba já například teďka mám 90 heart rate. Ne, tak to je super, no, len podle, no. Podle ISO je to tak nastavené, že default teda 120. Nevadí, on se zvedne, jakože cokoliv, co je nad 70 něco, tak se zvedne i bez toho. Ale maximálně jedině, že bychom pak pingli za us, aby jako ho trošku probral. A nebo... A čo to budeme pingovat z housem? Já se vezmu na tělo. Máš tam adrenalin. Počkej, jsi mu dal. Já jsem ho pichol, nerob. Dobrý, jak má tam dva. Hello there. Už to pílám, ty toho vůnce, mre. Víš prečo? Lebo tečko prostě, já mu hovorím už asi 5 minut, zober tu dlhovou. Ale měl tam 20 na vůz. Já máme, Frederik byl dole, ale měli na dlhovou, jdeme zpátky, vole. Měl tam 20 na vůzi, co je přednější, vysílačka nebo to zachránit? Tak ale nemůžeš robit to věci naraz. Však. Vidím ovci. No, dobré. Dobré. A jim back. Já se bojím jedné věci, jo, takže počkej, ale... Vítej, náš vůdče, morální, duševní, nevěc. Já furt vidím, co se tam... Ale nejlepší, já jediný vystupím z auta, utěkám pro tím vrtelníkom a schytám raketu napřímo. To se říká osud. Obětoval se pro naši věc. No a Fredo, myslím si jednu věc, že za chvilku odpadne šicej. Co jste mi s těma nadrubovali? Protože já jsem říkal, že nedávím mu druhý adrenalin a... No tak pak jsem se vzal na tělo a oba jsme pichli zároveň adrenalin, takže... Ne, pohoda. To mám jet, ani nevím. Devíko, tady jednička, jste při smyslech, příjem? My se všichni vrátit, že? Už ano. Jednička rozumí, takže se vracíme zpátky na parking, nebo? Ano, parking 3. Všichni se vrátili. Byl mrtvej tečko s tím novým asi. Což to lepší. Nemůžou, ne. To není po tý vysílač tady.
To, co myslíš, že je přednější, jakože zachránit velitel nebo sebrat vysílačku? Já jsem na to byl, já jsem na to, ale pět minut zabavil, já to. Interakci ani jako přes Ace nic, jo? Jedna trup jsem neměl vůbec. Aha, OK, tak to potom, jo. Potom, hej, keď si nemal... No právě, já jsem tak. Na tebe na poli. Já jsem na to prostě mačkal Ace, háčko, nic nefungovalo. A pak ti píšu, jestli se, že prostě to utlo, protože mi to neukazalo, že ti nemůže ani táhnout. Já si offroadom to beru. Vašek. Celá ofenziva stala na jednom člověku, kým ho našli pod kryjakou. No a ještě, když já tam ještě říkám, že pelko je dole, tak všichni prostě jedou pryč. Nebyl jsi dvorazný. To je taky ten mampičismus asi, co? Jo. Ještě 1,4 kláka. A, ale mal som čas si zdať aspoň tabletku od bolesti. Ja tu prídem a vy sa tam zajhádate. Nedávaj mu, dávaj mu, ja mu musím dať, lebo 120. No tak za chvíľku uvidíme, jak vydržíš tie 3 adrenaliny. Má 107,5 z pohode, prežije to. 87 na 58. Nemeral si sám sebe? Aha, hej. To mám jet, ergo. Ale to je medic. To je medic. Mám 700 metrov tam. Choď tam, Northwest. Northwest, ale prostě ten parking je absolutně... Kdyby jsme išli po cestě, no, ale ideál. Bohužel prostě oni to sebrali offroadem. Tak já za to nemůžem. Devítko, tady jednička, nacházíme se na bodě parking, příjem. Prostě skurvený kokoti, to prosím se vzít. OK, rozumím. Jeď. Měli se nám smát. Prostě Skocko, co chceš? Jo. Ještě abys přišel o pneumatiky ještě na tom. Esky. Ne. The hell? Co se stalo? Co? Nic, prostě ty takové ty blbé překopy jsou fakt prostě... Scotland! Scotland forever! Jednotka trojka má ti vyznačené body, po kterých budete otočit na tu základňu. Jednička, rozumí, přesouváme se tam. Filipe, tady asi bude zbytečný být v tom jeepu, to tady fakt nechte, jdeme lesem. Ježiš, ty jsi trapný, Argone, vole. Jdeme po levé straně, cesty, jo, postupujeme, dejte klín, v lese budeme v rojnici. Jo, v lese buglí, jo. Redo. Myslím tě, pouč své lidi ze svého platoon lead týmu, aby v případě tvé nepřítomnosti byli tak... Má 20 avulzí na každé končině, co by jsi vzal? Byli tak milí a vzali si tu dlouhou a řekli všem, kde jste, co se s váma stalo. Já ještě tam vykřikuju, platoon lead je dole. A všichni mají v piči prostě. No, to není šance slyšet, tačko, takhle jo, prostě dlouhou vlnku sebrat na zdar. Dobrý, 20 avulzí chci tě vidět, jo? 20 avulzí na každé končině. Bože. Já už jdu. Mám u tebe jde. Ještě treba jedno kus. Nej problém. Nemajú. Nemajú. Nič nevidí. Zero musí za svojím týmom. To je rozkaz.
Já jsem samozřejmě. Jo, on je sám. Do čeho? Ty vole. Koleso. Že co? Kolo. Pneumatika. Buď tady v tom autě, anebo... A, tady. Už mám. Proč je tu Ondra zase down? Už mám solid. Trojka to 9, jednotky už budu čoskoro otočit na ten bod. Devítko, opakujem. Oprava 5, že už jednotky čoskoro budu otočit na ten bod. Teďko? Se zjistili, že tam tady Echo, máme začít cílat ten bod, nebo ještě ne? Zem jako medailo? Vyčkajte do prvých no. Vystrelov. To je jedna čo jedna ponuka, bohužel. Týmov. 730 metrů od toho. Jednička pod nástřelem, příjem. OK, všetky jednotky můžete utočit podle ľubosti. Streľajte po všetkom, co se hýbe, okrem našich. Kikikin? To kto je? Voče? Tady Charlie, máme technické problémy u našich hráčů, padá jim to. Vidíme, vidíme. Ty vidíš ovcu na... Ovcu? V cestě. Jo. Nie. Ovca. Predo mnou je ovca. Teraz toto pred tebou, hej? Toto niekde. Není tu. Jo. Majička, proč sa nepriznáva ako detský? Počka, chcem niečo vyskúšať. Je tá ovca? Postav sa nejak tesne pred ňou. Tu. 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 Predo mnou je. Zabil som ju? Ne. Počkaj, jak som ťa trafil? Au! A nie. A furt nič. Nie, ja, iba modrina. Iba modrina. Asi je to iba kus asfaltu, či išiel tu topanky. Jo. Asi tu máš prácu. Á, to ryti. Na mysle kde. Ne. To je disconnect. To je čo, kiki, ne? North is... Je to. Devítko, jednička, stahujeme se. Máme těžký ztráty. Kikin, ty se kde teda nebo? On je dead, alebo se odpojil? To je pěkný, že já jsem tu vepředu a měl by to být ostatní zbytek a nikdo to není. Jednotka se stěžuje. Jo, to už jsem se všiml. Opa. Jsem to furt pod nástřelem GL-ka. Toč to na Nordist. Já myslím, že ho sralo, že mu nešel složit kulu. Pozerám dobrý, ale to nemáš špit a vůzy na trupu. Čo ako se s těmi evolucemi? Před nami, 282. V lese, Vlade. 282, teraz se hýbe. Minus jeden? Ještě jeden. 266. Jo a pozeráš, že na mě tak je to docela chaoticky, protože já tě vidím, já jsem tě podviděl na jednom... Freda, máme down. No to jsem si tak všiml. Za chvilku a já.
8. Výborné. Chceš pomoc, ne? Otiahni Freda ku mne, prosím, tak môžeš. Freda sem nejak bližšie, prosím. No, ešte jednou, kam? Chceš niekam odpadnúť? Už sa to deje. Zúmil som. To je v poriadku. Nie som dobrý v češtine. Dobre. Že zvláštní, že po vás už to fakt nemá... Počkaj, kde je ten Freďo? Je to ne. Galo, kde ste? A však mu nič není prebávať. To je fakt vás nemá dostřelovať. Jak je na tom? Bude hotový. Jo, tak, dobrý. Počkať. Ja ste mu CPR-ko, nebo... Ešte nie. Musím mu dať hlavne krv. Lebo nemá. Jo, dávali ste mu adrenalin? Ešte nie. On dostal adrenalin asi tak pred 10 minútami, lebo mal 20 avulzí na sebe ešte pred chvíľkou. Dám mu CPR teraz. To mám Fredovi. Tak dám mu adrenalin teda. Akože mal pred 10 minútami, ale čak, okej. No, radšej možná, no radšej, ale to už by... Dej mu adrenalin, to jedno. No tak daj mu, však čo. Nahoru, když půjdete na south. Jedničko, jak jste na tom příjem. A to je pohodě. No, jsme relativně v pohodě až na Ondře, ten je úplně, ale úplně, na sračky. Dobrý, tak mě taky můžete to. Aj, a ty si? Dost to poradne. No tak jako ty, tak jako tři dělka pod nohy skoro, tak jako. Já ho šiju mu ruku. Hruč ti robím. Prostě tři dělka, co je ciný a co mám povídat. Ale ty jajíčka, no, ty vyží, ty jajíčka, ty vyží nepřiznávali. Hej, dám mu krav. Ty jajíčka by vyží nepřiznávali. Nepřiznávali. Airsoftáci jsme up, no, taky je stav. Jednička až na jednoho člověka jsme up, ale musíme se o toho jednoho člověka starat všichni úplně na sračky. Charlie, čekáme na teleport odpojených hráčů. Já 200 ani jsem nenašel nikde, jen půl litrovky. Jakože kdyby dával litrovky, by jsem byl radši, ale to iba půl. Já jsem si vlastně dělal ještě na to zatoklo. OK, jednotka, zaznačte pozíciu, pošlem vám tam nášho medika. Kam mám ísť? Dajde na south. Dobre, idem. Devítko, sme zhruba na bode alfa, co zdalo na mapu. Dobre, do... To týmo southwest sem nepriečím, okay, vám ho tam posielam. Už tam beží. Solid, keď sa tvoríš mapu, sú na tom markeru Ačko. Rozumiem. Teďko pozeraj, ako zase padnem. Asi tak. Čtyřko, tedy echo, slyšíš mě? Oj. To jsi tam dělali open party nebo co? Jo. Oni jsou jak daleko? Sody, keď si dáš Ačko... Čtyřko, tady echo, slyšíš mě? Echo, tady čtyřka, slyším tě.
Štěrko, teďko tady je chlap. Dobrá, vypal jsem se. Máš tam náboje do kritikalu. Teďko žiješ? Echo, echo, tady Štyřka, už někde se ženu příjem. Štyřko, tady echo, super, těšíme se a přines prosím tě i do 762 na to, díky. Možná ve 20 hraných zásobníků. Do G3. Fal nebo Gčko? Gčko. To tě dám ze svého, ale klidně jo, najdu. Štyřko, tady echo, díky. Tečko. Pak se někde grupuje. No, jsem na A-markery, nič, tu je nikto. Jednotka, kde se nachádzate? Medic vás nevie nájsť. Len zajace. Aby za tím nepospícháš, třeba v příští bodě, jasný? Break, tady jednička, máme těžký ztráty, 3 down. Potřebujeme toho medika, rychle. A na jednoho doufám, pokud možno teda. A kde jste? Žijete? Solid, oni se už přesunuli od tvojej pozici na vest ku tým bariéram. Tak jdem k tým bariéram. Trojka, jako jste na tom? Dali jsme se dohromady, jsme tady všichni a mám když tak volný Amerikam, tak vyčkáváme na značení jedničky. Ježiš, ten to dostal, dobře. Dělám mu to. Do compoundu? Dobře. Do compoundu. Ano. Ešte som mu hovoril, že to ja dostanem. Dostal to tečko. Za to môže ten klobučík. Dobre, je pošitý. Dobrý, ja mu CPR-ku. Jo. To už nemusíš. Nemusím? Má tlak? To nebolo na teba, to bolo na taktiky. To udělal ten dřeb. Jdu tam. Běž. Tady Charlie, hlásíme v borce na kulometu, potřebovali bychom ho nějak sundat. Trojko, tady jednička, máte pořád volný od Amerika příjem? Negativní mám nechal městský práce do Amerika. Jednička, rozumím. Karno, jsem se náš tým. Chceš tady pomoct, Frodo? Ok. Ne, v pohodě. Jdeme najít náš tým. Měl by být někdo u toho potu. Vidíš. Všechny jsem je ztratil. Já mám granát. Tady Charlie, nachází se někdo v compoundu, no tam můžeme začít házet granáty. Z jedničky v compoundu nikdo není. Dobře. Ale jestli chceš, už... Peňa, keď potom tak... Tečko, že bude potřebovat krvičku. Maminko! Ještě mu daj půl litra. Takže nepíkujem, nepíkujem. Dávejte bacha, v compoundu je M113. Ten špatnej, dobrej. Špatnej, dobrej. Já nevím, jak granáty, prostě jak je hodíš. Pánové, musíte to robiť takto. Leroy Jenkins! Žijem. Solu, žiješ? Zul, pozor, friendly jednotky už v compounde. Echo, 9, presuňte sa na ďalší marker. Bod číslo 4. Fredo, tady echo, rozumím, přesouvám, budeme spotit bod číslo 4, který je východně od nás. Devítko, tady Štyřka, doporučoval bych nějaký resupply, protože jako 3 body jsou docela dost příjem. Ok, rozumím. Já si myslím, že jste házeli ty vole granáty, ne smoky.
Oni hádzali všetko. No z sebe 500, blbé. Chtěl sebe víc než 500. Dobre, pánové, sú tu zásoby, tak doplňte si všetko, čo môžete. Aha, je zamčená. Počkej, máš granáta? Fredo, tady Zeus, práva. Ale optám se tě, potom až si uděláte zásoby, tak si udělej menší soupisku a řekni mi, čo máte kriticky nedostatek, jo? Dávám mu krv. OK, rozumím. OK. Confoundu. No. Zero? Kde máš tu bedňu, kde dáváš... Vyriešil som jednotku, čo teraz? Čo je v tých prepravkách? Je to skladuješ? Vidíme to napsané, bude to fakt pro. Medická je medická, náboje jsou náboje. Basic weapon jsou zbraně, jednoranky jsou jednoranky. Takže všichni v těch jedničky. Supply box jsou náboje, co jsou z minulého bodu. Algone. A basic ammo, to si magnes. Takže můžeme tuto techniku vzít. Dobrý den potom. No můžeme, no, měli bychom být to. Zatím jsou náboje jenom v těch supply boxech a... Predo, máme konfiskovat tu M113? No, já nevím, jestli jsem tam ještě... Charlie, jsem zpátky v životě s naším pokynem. Tak co? Mám si urobit soupisku, čeho máme nedostatek. Pojď tomu vědět. Nevím, asi medického. Medické jednoranky, no. Toho je málo. Munici si nakradnu, tak není pro followery tady toho rost. Momentus. Dobrý, nic nerešneš. Potom Gripen povedz, kdy ti můžem nahlasit, čeho máme kritický nedostatok. Jo, dejme ještě chvilku. No, můžeš se pizovat? Já myslím, že jsme dávali tady máme nedostatek jednoraněk a medického. To konkrétně u toho medického? Asi tak všeobecně medické, máme nedostatek a jednoranky. Municia nie je problém, to se dá. Toho musíme obživit, okay, na panovou buřinku. Jo, večer, potřebuješ zašít, tenhle. Dávám CPR zase znova. Mělo by se dávat CPR, když už má nějaký tep srdeční vůbec. Čo má normální, vole? Jo, může. Ne? Vlastně ne, tep ne. No může mít nízký tep, ale to ti nepomůže. No, má 70. Má 70, tak mu lejte... Ale to už má toho dobu. Lejte za kameru šanci. M113 jede. M113! Zulu, M113 jde po nám. Já nevidím do konce. Rozptýlica, počkej, kdy přijde. Rozptýlit, čekejte, až přijede, jo? Připravte si jednoranky, kdo má. Jaká palebná lajna. Doufám, že tohle Gripen fotí, ty vole. Aiden, YOLO! Podle mě vysazuje pěšáky. 3, 2, 1. Jo. Já jedu po kraji. Kde vidíš kus? Na cestě. Já tam nic nemám. Jo, my se tam jdem podívat. Jo, chodí. A tak jsme přišli od některých lidí. Asi to prestrelil. Ne, nic. Dobrá. Ne, zbytočně. Jdeme najít Vaška, kterýho můžeme střelit. Kámen se. Dobrý, koho mám zabít? Dobré, panové, keď zásoby máme naložené na spíkovo zidlám.
zásoby jsou opravdu dostupné, no, pokud někdo chce. No jenom, že se nabíjíme fajn zásobníka prostě do vlastních. Zero, zopakuj to. Že zásoby jsou pořád na tom místě, kde byly předtím, ale jako klidně bych resupoval udělat někde v lese. Zero, nalož to a potom někdy přibude 4 saura vyrešit. Okay. Na kopci kurva, kde jsi? Jo, nebo na zdokáž. Je to hodně ožehavý? Ale se mám rozbitý motorky, no. Dobře, já vám asi dám 4 kolku s takovým ten... Radši jo. Kremere je chviličku. Jebeme. Máš 3 kusy. Máš, ty choď tam, 3 kusy máš, ser na mě. Vyjažem se, tady Charlie, nacházíme mrtvolky z jedničky podal té cesty. Freda je zase dole. Ale Dorici, Fredo. Pohodičke, vyriešime. Máte dôveru? Alebo vaše SP? Tady Charlie žije. Tačko, žiješ? Tečko? Opakuju, Charlie tady, že ještě někdo. Opakuji, tady Charlie je ještě na této frekvenci, někdo živý. Ano, velitel jednička aktuálně takzvaně bojuje s mravenci. A ještě dostane však čo. Našel jsem tvé oblíbené spolubojovníky docela kaput. Odtaháváme je dolů do compoundu. Tak, ještě ti zabrám dlhovonku na sekundu. Otečko je někde v ryti. Podle mých informací, že je nejspíš jenom jeden medic. Freďo, Agba, počkej. Hlasím na dlhovonke, Freďo je dole, za chvilku bude hore. O, koniec. User in your channel timed out. No, prečo sa nezdvíhaš? Čo? No, máš 120, sa prebereš. Hneď teraz. Vítaj, naspäť, tu máš dlhovonku. Vedľa seba, zober si ju. User joined your channel. Vietečko, viete? Nikde dole. Som back. Kurva. Myslím si, že 2 nebo 3. Dobře. Dobre, všetky týmy naspäť stiahneme zranených naspäť do compoundu, tam ich dáme do kopy. User in your channel. Tečko nežije, kde ma hľadať? Ty sa starajú o zranených. To dobré. Ja.
Dole u compoundu u shooteru jsou hozený mrtvole, nachází se tam aktuálně jenom jeden medic. Jestli máte nějakého medika u sebe, pošlete ho rychle dolů. User joined your channel. Máte tady akutního, jo? Vikrovácel. Vikrovácel vám. Který, ten Václav? Václav, no. Já ho tady nevidím, do prdele. Já tam dám, já mu dám rychle krev. Já ho vidím. Já se kouknu na Edvina. No, dám vám škrtí dva. Dám CPRku, ať ho to... Můžu dát, jo. Zašíme kolby, zašíme si tě, Ebe. Nebo všichni. Ty jsi medic? Já jsem medic. Já jdu za tím zerem. Ne. Všijem vám tu... Kdyte to někdo... To hodil někdo z nás, bez tak. Okej. Nějaký náš karten. Dostal CPRko, dám mu 500 dvě, víc já toho už, nemám. Já už mu taky dávám. Já možná mám jednu, ale nemám dát. Ne, sorry, mám 4, tak mu tady dojdu nekážu. Podívám se, jestli mám u sebe krev. Tak to šlo honí a přijde. Dám mu ještě jednu půl litrovku. Máš krev? Třeba dať. Zaší, ale kdo má volný ruce, kdo nemá medičky, tak krejte, ať nás náhodou četnou. Už hrudník má hotový. Jo, okej. Já už se starám o nohy. Tak, nemám krv přece len. Tak a duho šíp. Okay. Zero, máme ještě v zásobách krv? Urgentně potřebujeme. Zatím to je docela negativní, no, jako asi bychom si měli někam stáhnout do rytě. Já možná mám jednu u sebe. Takovej mod existuje, ale prioritně pobíhají mrtvoly, či nehodu. Už jsem se díval kelby a nenašel jsem ani jednu. Tak mi to dejte do baťou. Když ti medici mají, tak mají strašně málo 500, a když už mají, tak mají 250, když jako to je taky něco. Já jsem mu tam 2 litry dál a furt vykrval celý. No ze sebe nebo z spadlejch lidí můžeš i. Ale on se potřebuje 5 kg ještě. Já na Edvina asi z krví stačit nebudu. Dobré, treba jít po vozidla. Máš jít v batohu? Takové je zalázané, ale krev je v lakviči. Já si pojám, nemá heart rate. Píchněte, dejte mu někdo CPRko. Velám CPRko. Sumí. Píchám epic. Ono to chtěl jenom jeden fucking. Ať ho aspoň nahodíme. Ondřejovi. No a já mu dám další 500, to už je myslím poslední. Kdyby mám fatální. Já mám ještě nějaký. A to už, jsem dal, to už jsem mu dal Filipe 4 500. Já nemám šitín. Pojdi Zero. Auto. Jdeme po auta. S tebou, sam vezmu. Já tě zavážu. Ještě minimálně dva, já. On není na. Já už jsem mu dal ty vole asi 5 500. Koubo, vezmeš to naše auto pro tu pěchotu. Jo. Na tom s tím kulometem, když tak serem prostě. Jsi nějaký rozmraný. Vysedat. Ano. Panové? Mně se to jenom vždycky sekne, kdy vysedám na místě. Aha. Donesím to, prosím tě. Dones tu krev i hned medikum. Oba? Dva.
Nevím, do kterého to dávali ti zase idioti. Co jste všechno měli v tom našem autě? Jsme v autě neměli kity a tady tyhle ty pičoviny. No, protože by v autě měl úplně krásně. Echo, echo, tady 4 příjem. Tady 4 Osisko, tady echo, slyším tě. Fredo, tady Zeus. Echo, tady 4, nemáte u sebe nějakou krev příjem? Psal jsem se ve chce. Vypadni to od tam, prosím tě. Děkuji na vás, nechci posílat další jednotky, ale už se tam zbytečně moc dlouho. Máme veľa down a snažím se tam ponosit vozidla, aby jsme išli do prdel samé. 4, tady echo. Chytím u sebe asi 13 půl litrovek vody. Hej, aktuálně teďka tady nikdo není down, prostě vole. Echo, tady tak si přestanou zpívat, vole, že jsou slova slovenského národa, tady jen tak málo to hovno, fatal, fatal má. Zulu, Zulu, tady jednička, ten týpek, co měl Lost Fatal Mount, tak právě umřel, takže krev už si momentálně nebude potřeba. No, bude potřeba i přes to, no. Počkej, takže máme tam jet nebo ne? Jako my jsme celkem daleko tam, takže to nechceme. No já bych, no bo, dobrý, my dojedeme asi někam. Ne, panové, všetci do vozidla, ale jdem rychle stajil do prdele. Takže tam. A kde jsou vozidla? Tady jsou jenom dvě. No, nějaké civilní vozidlo na 335, 335 a že prodal. Tam 333 nákladák. Pane bože, tak ty jsi debil, stoj, stoj. Ne. Fredo, kam jsme odvezli ten jeep? Fredo, ty piči, ty si kako. Jo, každou, každý škrába nesla na kutě. Hej, čas. Kde je to? Tohle je naše, tohle je naše. Tam ještě jedno někde nahoře. Ty jsme měli jen dvě, ne? Nevím, sadat do všetkého, čo má kolesa, ne? Pečka bude využito na něčo. Girafou zavezeš ní nahoru. Autokrv vážně nemá. Dobré, nasadu toho cintoríka. Odkurtnuj to! Nevím, je tvoje jazna? Jeď nahoru tam. Je, je, je. No, milý Ježíšku, přál bych si. Dobré, všetci do vozidla, jdeme do prdele. Ale teď si nevejdeme do těch aut. Kam ho ještě jedno poslední. Jel dojedeš? Vy jste si ho vzali třeba vyhodnout za červaný. Ještě jednu jsme tam nechali, lebo neboli lana. Tak, Fredo. Vy jste si ho vzali třeba do inventáře. Jasně, jinak. Pánové, všetci, jdem do prdele stadiál. Němu nedostali a poskytí mu. Ale kvůli tomu, že to je nováček. Já jsem se rozhodl, že mu dám jeden spolu. Je, nahoru, tam je ještě jedno auto. Je ok, rozumím, tak hospání, základní, co vždy dělá za sázeč. Pojďme si mu bez vás. Já nevím, já jsem tak modrej, já tam půjdu. Tak co stalo s všetkými autami? Tam je jedno auto, to který měl jednička, vezmiš ho a půjde. Tyčko, přesadáme do toho. To už našeho. Ty pičo, to je rozjebaný akci. Dobře, stoj. Ale funguje, vem ho. A jeď dolů pro zbytek lidi. A. Tečko. A to auto připadá... Já jsem jenom běžel do tomu Land Roveru. Solidy. Mám asi něco tady lepšie. Charlie, vezeme dvě v auta, obě dvě jsou docela zprostorovní, tak snad což jiný ještě vejdem. Tak, nemám nic lepšie. Čekám na vás. By mě zajímalo, kdo mi ukrát to moje čepičko. Na sadaj a jdem do prdele. Do lenďáku, to vlastně do i hned semka vodí. To
Takhle tak, jako kdo mi ukradl to moje čepičko? Tak tečko, naviguj ma. Nevím, naviguj ma na ten čtvrtý bod. Ježiši. No to není tím, že by zákona zmizla, ale taky by bouchly dvě naše auta. Zeus, Arma Book, zničilo vozidlo a vedle no, oni do na sebe asi najeli prostě. Ticho, Arma Book. A zrovna náklad já, ty vole, tady byl plný munice, že? No už tam jedeš, no. Ne, landiáky buchly. Vole, prostě, bože. Je to Arma, i kdyby se to neviděli, prostě to nedávejte k sobě do piče. Chtěl by ser na to, vole. Ak chceš něče na pobavenie, tak v kufri máš zábavné věci. Zábavného charakteru. No, to tu nálož bych klidně jako píchl někomu hráči, mě prosím na sebe. Já se budu snažit vyřešit tady tyhle ty konkrétní situace, vějte zatím dál. A kam jedeme? Čtvrtý bod, to je ís od nás. Rozumím. Lag? Hello, Fredo, tady Echo, myslíš mě? Prosím tě, vy se restavujete na ten hrad, nebo jedete na tu čtyřku rovnou? Jo, jo, tak počítejte s tím, že tam pravděpodobně budou ty lepší Britové, co má nějaký armor a ty L85 s optikama. Ok, rozumím, nějaké zásoby máme za sebou, tak se prezbrojíme a... Jako, aby se dělala tady helikoptéra, takže možná přiletí a bude mít na sebe raketky, jo, s tím počítejte. Ok, rozumím. A jinak ten hrad severně od toho, tam potenciální bejska je už osazená něčím malým. Na nejbližší, jak půjdeme, tak asi doleva. Počkej, proč jdeme? No ale počkej, ale my jdeme kam, my jdeme na štu... Jo, tak to jdeme. Proč jdeme jít na malou, okej? What? Nebo my jdeme na ten hrad, že? Ne, tu to parking. 3 km. Ty neslyším. Před námi vozidlo? Civilné. Pozor, civilné vozidlo. Ty neslyším, kam jde, my jdeme k tomu druhému, jo? Štvorka, ale... 4. Já absolutně nevím, jakože... Já nemám GPSku. No a chytrý puntík mi říká, že máme jedna jíst. No, zkrátku. 98. No a tohle se tak je, že najíst, přesně. No, kdyby tam byly pokácené ty strany, blbé. Ještě tam bucha. Ne, už to je dneska, už je mi to všechno jedno. Co ti povím, Kájo? Čo, už aj taký je hokej? Nemôže byť každý deň top noč.
A fakt se spravujeme jako rebeli. Každý robí, co chce. No však to už ví hnedka od počátku. To je vidět už hnedka od počátku, jak když jsem říkal, že PLK je dole, tak všichni prostě odjeli a nechali tě tam. Tak víš, tam máš vysílačku, každý ti kričí. Už asi jsou v kontaktě. No, tam vlevo, to auto vlevo vedle nás. Fredo, no, tady máš jednotka, kam se mám přesunout? No před nám, před nám, pojď. Já nemůžu střílet, Fredo. Prošel. Frederiku. Já za to nemůžem. Sleduj, ty žiješ? Fredo, tady Echo, za jednou asi dorazíte na ten čtvrtý bod. Narazili jsme na policajný roadblock. Rozumím, ještě nevíš. Nevím, mě to odkud to nevidím, já to musím zavázat. Je to kurva přesně. Brněnský pandle, přejď ho. Devítko, tady jednička, nacházíme se na bodě vystup, teda polovina našeho týmu. A Houba z trojky. Jo, taky mám váš nějaký tým, no. Uděláme výměnu. Trojko, kam jedete? Tam jedete přímo do compoundu. Nejezděte tam, kurva! Trojko, slyšíme se. Trojka, slyším, musel jsem uklidnit své idioty za volantem. Špatná frekvence, pánové, tyhle ty věci na 80. Úspěšně lázím, Charlie je v celku. Všichni bez vědomí. A jdu zaznačit, ale ještě žijí. Aspoň teda Fredo.
Tady Charlie, Omega, žijete? Jo, zaznačeno. Je to na mapě? Minutu ticha pro ně bych dal. Dobrý den, servis? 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 Tohle, co tam jde tady? Taky zvednout, ne? Chtěla by. Nikdo z nich nemá rozkryt, abych je zvednul, tak já mu držu při životě. Ty vole, ani, počkej, jakože ani, ani... Aha. Harný. Solidovit bych jednou. To tomu píchnu jedno, já mám no, politřík. To je jeden, to je druhý, to je třetí. Já mu píchnu a ty ho zvedneš, víš? Tečka. Ne. Ty. Slyšíme se. Jo, jsou. Nebo počkej, ta... jako nevím. To nezdechli taky. Filipe, kde seš? Perdmajtře, jak jsem říkal, tohle je dneska po druhý, co jste tady skapali někde úplně nevím, random. Tak dojete na zavazanej, takový jenom zaší na hlavě. A ještě hlava. Že to pomůže, když ho zašiju na hlavě? Ne. Počkej, pojď semka. No. Další krev bude potřebovat. Ne, Filip, už ty král, fatální ztráta, Fredo, to je v prdeli. Islank je potřeba další krev, aby ho zbudil. To je v prdeli. Počkáme, já potřebuji jste někdo vlastně... Teď vrátu. Fakt si někdo vytvořit se z prstu krev, volně a dejte mu jim, já nevím. Nemám dneska můj dík. Na hovna. Na hovna, dobře, to je skvělý. O bože, vzývám tě, prosím, dej nám nějakou krev, ale jsem tady Fredo příprem, protože to je pešence. Já jsem moc neudělal. Hodíme se gulo, aby to udělal. Tak ještě nemám jít, ještě nebo jít. Já už jít asi kam chce, ještě jednou zatím. Prosím vás, jestli někdo odejde, já se tady se nebudu tady hledat, bude to prostě sedacená kakulka. Prosím, a solid nemá krev? Držet se umrtvol, ty vole. Hej, Pěna, nemáš krev? Kurve, už jsem tady jakožto medic. Další medika. No dobrý, potřebujeme, máš krev, Pěno? Jo, mám. Super, tak do Freda instantně, naplivej do něj všechno, co máš. Já bych zašel to do bávě, co mohu vidět. Vapne, já tady dávám turnikety na nějakého policajta. Debil. Aj mi dojde kniv, kurva. No, ty jsi druhý v pořadí. Stolde, jdeš. Až si budu mít tu krev, tak ti moc rád dám. Takže ty u sebe jaký nemáš krev, vole. Snakeovi, vole. Taky tam nějakou hodím Snakeovi, a se aspoň zbudí. No, já už za chvíli pojdem. Nebo ti tak dvě půl litrovky.
Ale jestli nechcete, aby přišlo víc krve, tak bych chtěl zašít torzo, prosím, narychlo. Já tě zašiju. Já už jsem uvázal, tak by se teďka chudně praskal. A kde seš? Tady seš, já ho zašiju. To bych vám pro druhé flašku s vodou. Ty teď nespěchají, ale to torzo. Flašku s vodou. Flašku, jo. Flašku s vodou. Jinak všichni jsou zašití, poda. Teperkuju Freda. Snakeu, ještě chci říct, že když jsi uplanil krv, tak tě střejmě do ksichtu brokomící, ty debila jeden. Komu tady to má být 13 stupňů, ty kokos. Máte... Neser mě. Co to je za logistiku, ty vole? Medický nula. Co s tím tečkem? Kelby, riskuješ? No. Já taky nemám žádný nebo. Má brokovnici. Už jsem našel. Hej, hard race to, vole, Fredo, ty jsi to přežil, čumíš. Proč je Platoon zase mrtvej? Protože... Pohrál parčí, prostě. Oblíbenec Filipek nám položil. Lebo Platoon vytvořil do policajtí. Já vám povím, že se presně stalo. Hej, to byl roadblock, prostě, hej, policajný. Prostě, Fredo si povedal zrazu, zahrám si PUBG. Proste našiel to proste tuto do 5 policajtov, všetci po nás začali šiť. Fredo, my hráme armu, nie PUBG. Ale jednou som prešiel. Ty vole, ten taky nemá krev, kurva. Nemá krev vůbec. Ten byl taky potřeba tak 4-5 půl litrovek. Já mám aspoň zašiju, ať je stabilizovaný, ale... Dávám mu krev, no, ale mám poslední dvě. Ne, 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 furt je jakože inkapacit. Dejte mu někdo CPR-ko rychle. Dávám. Já ho šiju. Má. Můžeme odkrojit do hlavy. Zapomněl. Jako nemáme krev, takže ho stejně nezvedneme. A logistika čo? Pojďme dobít poslední. Na to nemáme. Nemá krev. Tady logistika nemá. Krev. Máme krev, vole. Dobrý. Víš, zašítej, no. Má pětistovku, ale tam nepomůže. A tak říko, co chceš dělat, vole? Tu je medic! Dobrý, pojď toho naložit. Tu je medic! A makr! Má plazmu! Počkej! Našel jsem plazmu! No, to jde. Ne, nakladaj ho! Nemám pro ně. Kdo to řídí? Já ti ho dám do auta. To je typek, medic! To je medic! Fredo, rozkazy nástup? Tady je Fredo mrtvej, vole. Já ho vidím naživu tady. Tečka máš v autě, Fredo. Ale to je medic! No. Ty ho teď nevidíš, vole, živý, jo. Nesimuluj, vole. Já spíš vidím tečko, ale dobře. Ej, pozor, jsem za tebou. Dobré, tečko už ND. Takže mu dali právě jako litr zbytečně, no, krve. Tak, krev. Dobre, pánové. Dobre, pánové. Mám prezi aj o gulomedol, lebo čo? Ne, zbytečne budeš ťažký. Ale auto je v pohode. User left your channel. Echo, tady jednička, jenom zkoušíme, jestli jste naživu, příjem. Tady Echo, my si tady kdy volem, my jsme v pohodě. Jednička, rozumí. No, tak jedeme na ten pod. Ty vole, jdem prelutit všetkým. Veš čo, dobrý nápad. Máme dvě místa. Jdem pozrieť ty mrtvoly. Jo. Ty mi presuňte sa na ten pod parking tam, doplňte si municiu, všetko čo sa dá a zautočí na ten skurvený posledný bod. Našel si něco? Zatím nic.
Jednička je pod nástřelem, ale vůbec nevíme odkud. Střelba štál z Nortu. Bereš si... Ano. Tečka? Aspoň takto, nech je s nami. Dobre. Ale to ryči. Prečo mi nejde? Dobre, ale. Ja už na to nie znam to energiu. Ale trikrát povieš, ideme head, ideme head. Ještě kilák na ten bot. Podle mě tečko to livou. Ne, však on byl dost vytočený zo všetkého. Tady Charlie, a jaký jsou pokyny? Zaútočiť na ten čtvrtý bod. Jednička postupuje lesáčkem. Charlie půjde podél cesty u toho, kdy budeme u toho, tak se nějak dáme výjít do lesíku. O, je tu, je tu Salim. To se oplatí. Ej, ale než viac. Ne. Tak jdem. Dobre, a prosím vás, všetky jednotky vstupujte jedným bodom, aby sme sa nedostali náhodou do krížovej paľby. Dobre, tým pádem bych potreboval aktuální lokace jedničky. To budeme utočiť do kopca. Ura. 5-5, tu 9, správa. Jednička ke compoundu přistupuje z southwestu. Jdeme za vašimi zády. Solid? Radši pojďme na bok. Fredo, máme tam... Jsme na dostřel k tomu compoundu, máme střílet nebo? Jo, keď vidíte cíle, okamžitě jich eliminujte. Ne, lebo keď máš Fire Suppression Plus mod, tak existuje tam taká raketka, kterou nejde spavně, se zapíchne a jak k tomu přijde člověk, tak ti vybuchne do nosa. Charlie, a rozhodně malé protipechotné nejde. Dobre, tak to obyčne. Jednička taky utočí. Radšej. Jedničko, rozdělíme si ten compound nějak, nebo uděláme taktiku zmatek. Zmatek a chaos. Přesně, zmatek zní dobře. Akceptu. Charlie, kde jste nechali to SPGčko, co jsem vám dával na začátku? A už jsme ho nerozkládali, jakož než bychom ho zase rozložili, tak byste už to robili. To znamená, že jste měl vyjebal a nechali jste ho někde v lese. Hej, ale pěkně to vyzerá, taká zhumenného. Jo, jo.
A ty vieš, kde je humenné, vole? Máš tam prácu? Nemám prácu. No ale ja nemám krv, takže... Iba jeden salín. Do čo bych reálny popravil? Ale... Prácu môžu zrobiť nejakú. Jojo. Nemôžu dragovať tu prdele. Popravovať môžeš až popravovať. Heru na to, ne, ne. Hodit stanovací granát, kde celý jako jeho tým je fakt zká taktika za mě. Není full dead. Nejde. Asi jo. Jem in. Tam za shiu. Opa, som za tebou. Pokom tam propíš? Ale to nie je to, že? To musím vyjádat. Čiva. Tohle je ten háč, to háčko, lebo na druhé straně jsme my. Never. Dup. Mám u sebe 500. Tam je dole. Jo. Dám dole 500. Bacha jsou v těch kasárniach. Musíš krtidlo a můžu jít. Jdu. Tři. Přebím. Jo. Tady Charlie, pár mých lidí a možná ještě i od jiníčky jsou předstupy do compoundu mrtvých. A ležou tam. Ty pičore. Jo. Sorry. Ty vole. Já jsem počul strelbu. Ten. Boxer viděl. Počkej, no. Chtěl jsem tě zašít, ale... Furt tu počujem ten vrchu, sten. Dvojka těž, když jsi Bacha, bacha, vstupujeme na trojku věžu. 85 je jenom pro zemce. A nachází se někdo na věži 2? Jsme na dvojke věže. Friendly na dvojke. Jo, tak prosím, ať nekop, až, ať nás už nekropí, jo, díky. Nemůžeš. Kdo má na jednotky těž friendly. Já mám jednou seba. Každý z jedných, jeden z nich má u seba krom. Nie, hyb sa všetko ťa. Hej! Soldy tiež? Mám tu originál medika. Ešte raz ťa zašijem. A sorry, ja som počul ten sten a ty akorát si vykúkol. Jo, ale hlavne ten uniform je koní. Hej, už som ho videl. Makru? No tak proto ja ho nevidím, ja to mám zabugovaný, dobrý taký. Zulu, a u těch hangárů je medická bedna z krví. Přijem. Rozumím. Jo.
Jo, ten má dobře zlomenou nohu. Jo. Otázka, chcete ještě pokračovat? Za Charlie no, můžu říct jednoznačný ne. Pánové, chcete ještě pokračovat? Alfa? Ne, ne. Ale žirafa, našel jsem tě zbraň. Asi ne, já jsem už to jmenoval. Ale z mýho týmu se docela ozývá, že ne. Nedejte, já se to dám k tebe. Devil, navrž, jestli chcete v tom pokračovat? Hele, já už mám docela dost. Dejte tady solidovi. Hej, on už těž má asi 4 litry. Ale měl se spíš plněl. Co to zakrté, no? Nevím, počte mu jít tam taky. Je to s dlouhovlnkou, co to je? Black Zeus, je to na těbe. Některý chcou končit, některý ještě chcou pokračovat. Promiň Fredo, Zeus, opakuje ještě jednu zprávu. Že některý hráči to už chcou ukončit, máš 10 hodin a některý chce ještě pokračovat, tak je to na tebe, jako se ty rozhodneš. Já jsem sám osobně za to. Dobře, rozumím, navrhuji ještě poslední. Fredo, budeš si nějak Gripper počítat jako munici a takhle věci, nebo to je pase? Takže navrhuji ještě poslední věc, a to přepad konvoje. Zjistím, jaká je nalada a dám ti vědět. Pánové, máme poslední úlohu, přepadnout nějaký konvoj. Chce se nám, alebo nie? Já myslím, že jo, no. Je to je poslední, tak asi... Echo, jasný. Nabrát hlavé, nejde. Konvoj, jsem jen. Začátek to je polovina, možná druhá polovina ne. Po overkill ne na tu větřesku půjdete pěkně. No, my jsme tady všichni dobrý. Co to je? U jedničky jsme se docela zhodli, že jako asi můžem. Vy jsi tady. Argon, jsme vedle těba. Akorát druhá polovina buď u mě vykrvácí, já ti už myslím, že ta druhá teda má ještě čas a jsou v celku. A ten Ondřej? Taky ho vidíš tady, že jo? Tady jo, on už je dávno up. Jo? No, nevidím, ale to... Aha. Tak jo, Fredo, potom jsou ready. Ondřej vidím tamhle dole, jestli tady někde je, tak mu prosím tě řekněte, ať se sedne do toho, do auta. Na chvilku. Ať to se vystoupí. OK, tak když je to posledná věc, kterou chceš, že bychom urobili, tak OK. Urobíme to. Dobře, teďka teda na bodu číslo 4, dáte sem, jak je to někdo supply, zbížnej, rychle vypadnete do píče, a ten konvoj bude cestovat z té airbasky, která je na severu, a má cíl na té úplně první původní basece, kam jste šli hnedka ze začátku. Jo, takže na té cestě někde ze severu na jih to pojede. Tak si vyberte místo toho přepadu, jakkoliv uznáš za vhodný. On ho tam viděl, i Fredo ho viděl, Baglio. OK, rozumím, takže tou stranou cestou pojde ten konvoj směr první bod. Kterou cestou? Devil, keď som ťa dobre pochopil, z tej airbasky smer prvý bod a pôjde to v strednú. Je to presne z airbasky na prvý bod a bude to vlastne přes to miesto Steverton, přímo přes střed mapy a na tú baseku číslo 1, ktorú ste vlastne hnedka ako první obsadili. Sorry. Ja neviem, ja si zeptal na dlouhodonce, na jak cestě vole, a nikto neodpovídá zase. Jo, už je vidět, ta česta, dobrý. Ta červená, vole, tak asi jedem někam na přeplat, ale nevím kam.
Fredo, kde to chceš přepadnout? Je to označené ambush here. Taky mě to napadlo tam vlastně. Rychlý presion. Aha, já nemám kvůli toho výsledku. Do prdeli, proč tě neslyšíme? To se bojí. Tak rychle dovozí dělal den. Tady Charlie, máme problém s dopravou. Nevlezem se do našeho pidimidi vozítka. Nemáš vysílačku, ty hovado, no? Už ještě pojďme, protože jim tohle auto tam vzadu si to už jinou vzal. Tak jdem. Tam to furt nefunguje. Solid, pojď. Máme pěšky. Tohle by měl být zaparkovaný na auto tady v celku. Pěno, nebo ti tady ještě... Jedničku bude dopolovat ten sem site. No tak ptejte pro ty vozidla, tady jsou dole. My jdem po té cestě mezi tím dolů. Když opustil tu základní všechny jednotky, tak posledná jednotka pominuje ten sam site a odpálí. Vypadni tam a odpálí tam miničky. Vypadni od tam, až bude tam big boom a nechceš vyletět. Kurva, to nerozumí na rozkazu, vypadni od tam až. Je to Čech. Co by si dát? Nic. Jen další spolubojovník mezi mediky. No hej, no, ale bez krví. Já už jsem nějakou, jak já bych můj kladu, jo? Ale ne, už jsem dostal. On nás provokuje. Mám ho odpálit. Zero, víš, co máš na dverách? Vím, vím. Argone, prosím tě, řekni Filipovi, nadpoluje všechny jubušniny, jo? Konovej, neboj. Cože? No. Řekni mu to. Ne, cože? Nerozuměl, vole. Řekni Filipovi, ať neodpaluje všechny vybušniny. To auto pro tu pěchotu bude pro nás. Ať neodpaluje. A ti neodpaluje všechny jubušniny. Co říkáš, že odpaluje? Auto, pánové. Ty jsi čurák, vole. Děkujeme. Fuh, tak toto je lepší než Uber. Prej nemáš nikde položit jiný výbušniny než na tvém autě. Tady Charlie. Dobré panové, všetci se dostať na ambush here po vlastnej osi, nechám to na vás. Iba necelých 7 kilákov. Zrazil si kozu. To je v poriadku. Ja som ju tam nevidel. Ty strieľaš po neviditeľných ovciach, ja prechádzam neviditeľné kozy. Táto ovci no. Ira ina nadšiel proste. A čom si tady Charlie, máme menší potíže při cestě, než autíčko udělal flip. No já zajtra jdem domov a ostal týždeň doma na Slovensku, takže tak. Nie, nie, já jsem vo Finsku. Študuješ na Slovensku? Ja. Perkele sátana. Sátana fitu, perkele porska, mrsko fitu. Asi tak. Ide ma jebnúť. No, takže sneh, sneh, sneh. Je všade ľad, proste nemožné chodiť. To je, vonku je vyjebaná šmiklovka, proste to ako... Normálne, už len korčule ti stačí, palica a on puk. A môžeš silné zahrať na Slavkovského. Tu.
Počkej. Tak, tak, tak. Zajdeme čtvrtku, tak. Dobre. To také si musíš pozerať ešte aj do mapy. Tady Charlie, narazili jsme na nepřítelský blokády, ale jedem dále. Tady jste škodu si vyřešit, děkuju. Jaká tichá krajina je. Hej, celkom. A teraz helikopter, no, helikopter. No, nemám ani Stinger na to. Pred nami? Bielý Hilux? To asi budú vyčať. Radšej by som zastal. Je, no, nerozkropil, lebo neviem strieľať takto cez zóny, cez korbu. Tak si presadni dopredu. Nie, to sú civili. Get that still. Gangsta. Počkaj, vpredu. A ja si neviem ani presadu dopredu, toho zadadu. Tak ty budeš jak... No, tak? No takto, viem strieľať akože po celej pravej strane a po celej ľavej strane, ale neviem dopredu strieľať, takže... Budeš ob mafii sa snažiť zastreliť lietadlo. To mi to je nejaké povedomé. No, už len 3,6 kiláku. Ale do 90-ky hučal ten motor. Už jak sme prekročili 90-ku, tak... No, už sa aktivoval americká proste. Propaganda vám motore. Vôbec nás tu nebudú čakať. Kameň? Dobre. Vôbec. Ty vole, od toho kamene som bol ďaleko. Nem ser med. No, generálny rediteľ povedal, že sme vyhrali nejaké zakázky v Maďarsku. A každý, ale my nevieme po maďarsky. A kolega, nem ser med. Akože po maďarsky neviem, hej, takže bohužiaľ nepomôžem ti v tomto. Ani ja. Takedy, jak som robil na údržbe v oceliarniach a boli tam Maďari, zvarači. Prišiel za mnou Maďar. E teda po maďarsky, čo tam začal bľabotac. A ukazuje na zvaračku. Má v ruke zvaračku a... Po anglicky, what's the problem? Nič. Tak po nemecky som sa ho spýtal, nič. Po slovensky, v čom je problém? Nič. Ja ťa jebem, pol hodinu za mňou chodil. Už mi to nedalo a išla ich predáčka. Tak za ňou, nech mi preloží, čo on odo mňa chce. A ona, že nejde mu elektrika vo zváračke. Chvála bohov do piči. Po pol hodine do piči. A chodí a furt zo tú zváračku ja. Nem to do Maďarom, som dvakrát povedal. A on furt. Boha. Na príjemku za súka, kúkam tam štítek, nezapínať na pracovisku sa pracuje. A jeba taký. To je jasné, že mi nešla elektrika. Klasická. Maďarovi. Maďari, elektrika to je evergreen proste. Dáme. Ja, čiže si bol niekedy vôbec v Maďarsku, tak proste... Ideš, že ona je za hranice a zrazu všade vidíš, že boiler je na to. Že boiler na predaj.
1,6 laka? Nevím. No 1,2 mi píše. No. Já jsem to iba odhadom povedal. Koza. Tak keby som hral PUBG teraz. Tak vidím. Nem servet? Dobre, že nemá kolíziu tu stěna. Ináš na ambush máme v aute nejaké potreby na to. Máme tu jeden M1-2 demolition block a máme i detonátor, myslím. A tak nemáme. Aha. Zdial by som sa to. Jste pryč, pánové. Tě péro. A mám si zesenky jak svině. Péro. A jdem na kopček. Get out of here! Tak. Hlavně opičko nenapadne. Ty nenapadne už asi neskoro. Jo. Tak. Ať. A tady to má prísť čo? Konvoj. Konvoj. Co? APCčka, tanky. Konvoj. Vezmem si jednu ranku. Dobre. Ber. Jednotka, trojka, desky. 18 000 km za... No, no, já jsem to sám přijel. Za mnou to vás, kdyby jenom se tomu hodem pěšky. Odtiaľ to po ten barak je to 250 metrov. Smart point. Jak vieš? No, ja som zabudol, že to ešte stále, že to používame. Som myslel, že už to zakážu. Toľko vecí. Vieš, Soli, že to, čo si písal do mapy, že dajte mi plus krv. Hej. Do mapy. Tak si to písal do nášho tímového chatu a nie do globalu. Ja som si nevšimol. Toto som písal skôr z frustrácie, než z asi čo jednoho, takže... Du.
Kdo? Tady Zeus? Jenom otázka, jak to prosím tě vypadá s žirafou, protože mají menší problém s orientací v terénu? Nechceš portnout tu všetkých hráčů, aby byl pokoj? Dobře, já to udělám. Get out of here. Možnost teleportovat celý tým. Teleport players. Teďka. Ty vole. To tam všechno je. Grupy. Grupy čtyři. Tak máš tady ty tvoje čárly. No. Dobre, vítajte páni, choďte tam. Peňa, stop it! Dobře. Tam, rozmiestnica, bojovať, palmierať. Prásku nejak. Vlastne. A tím to zakončíme. Ju? Jo, jo, prosím. Chcem pomyslevať. Nechaj peňa to na pokoji. Je to auto v pohode? Stop it. Áno, je v pohode za dobrá. Ty si nájdi svoju pozíciu a pripravte sa. Dobre, je niečo, po čo nemáme paliť, alebo... Pánové, please stop it. Fredo. Máte tam friendly fire. Áno. Ja už ich asi budem strieľať osobne sám. Dobre. Yes. Prosím vás, rozptielte sa do tých kriakov a čakajte, kým nepríde ten skurvený konvoj, aby sme to mohli ukončiť. Devil? Prečo vidím, že Navri vchádza a vychádza z toho komína? A viem, máš ho. Otázka, máme potom konvu střílet dronu i raketometama? Áno, jak bude nejakých 100 metrov od toho domčeka, na ktorom sú naši special snipery. Na 600 pade nastavíme. Čo už máme? Nastav si na 300 pade. Mám, počkaj, kde je 350 metrov, asi to vie kde. Tak po tú druhú križovatku je to 470. 470, počkaj, pojď troška nižšie. Yeah.
Matka zem. Co mohlo vykrvácať? Zeus to má nejspíš tak, už dost. Můžeme teda pokračovat? Ano, děkuji. Už jsem ho chcel zastřelit já osobně. Přivoj si zpátky žabák, nebo dostane taky. Stiahnite stama žabáka, lebo dostane. Tak jo, Fredo, dej si lidi ready, kombo jede. No tak já se čekám na tvůj pokyn. Já jsem čekal na tvůj pokyn. Jak to posílaj. Pánové, blíží se konvoj, připravte se. Konvoj se blíží, jedou z kopečka dolů. Masky nebo je skoro? Hlásím, konvoj se rozpadl a jeden transporter jede do kopečka nahoru. Netuším, co se děje. Jede traktor, je to asi Zetor. Právě vidím, jako jen v tom triáska. Jo, právě. Kedy konvoj? A zase. Já si myslím, že ten kot bude ani z Nordvestu z toho lesíka přijedou nějak zajímavým způsobem. Z
hlásí, že tahle ta mapa není úplně ideální na přesuny AIček po pozemních komunikacích, přepínám. Vidíme a zabáváme se. Len čekáme na space program od AIček. Prosím vás, držte svou humornou úzdu, co nejvíc to půjde, a pokuste se co pokud možno o nejvíc seriózní přepad. Děkuji. Pokusím se Imhotep. Panové, vyčkáme, až keď budú diať ten nakladiek na tej rovnej ceste. Zatiaľ neengageujte na to prvé vozidlo. Helikopter, vyčkajte, ešte nie. Marakete. Open fire. Ty smrde, poď. Vrtulník. Pacan. Paráda. Helinu jsem trefil, ta je down. Do nich. Dobrý, kde ho žijete? Kde seš? A kde jsi vzal tolik a vozí? A je civil. Já ani nevím, kde jsi debile. Jakože oni jsou až moc daleko od nás. A tak... Tam. A do nich, a jdem. Co ty žiješ? Ty? Jo. O bože, irské revoluci, konvoj zničený. Redo, víš, že to můžeme zabavit, že nám to zůstane, když to zničíš. Redo, když je zničíš tento třiásku, tak si můžeme zkonfiskovat. Zulu, mám takové trošku si nastavil. Top nákladňáků, byly věci, co jsme jako potřebovali, ale v pořádku. Ty jsi prostě moudrý muž. Survive, každý, kdo prežije, utěkajte. Mě to já dneska tvoje lení stalo kilo. Chtěl si ten jet? Když se bude komplít, jakmile se stáhnete z ty hlavní cesty. Pánové, máme se rozptýlit a ujsť. Solid, já běžím smer nordist. Ideme dole.
User in your channel timed out. User left.